V divadle Kampa dneska je téma půda, tedy myšleno půda, zem. A to jsme chystali dlouho s Alenkou Malíkovou z Bioinstitutu, čím jí takhle jí zdravím, Alenku, protože asi není v sále, ona je nesměla, tak to sleduje doma. A ona, protože to téma půda ze všech stran samozřejmě přicházelo, tak jsme, jak si bylo to složité, koho pozvat, aby hovořil o půdě, a Alenka nominovala zde přítomné muže, nebo se nominovali sami, já přesně nevím, jak se to nominovalo. Sešli jsme se nedávno na takový průzkumný rozhovor, takže se velmi těším na dnešní večer. Dovolte, abych vám tady představil jednotlivé tady přísedící. Martin Hutař, zemědělec, ekologický, pro bio. Dobrý den. Dobrý den. Jaroslav Záhora, badatel, akademický pracovník. Ono ho to vždycky trápí. On se tedy věnuje akademické půdě. Dobrý den. A Jaroslav Lenhardt, svobodný statek na Soutoku, biodynamika. Jaroslav slíbil, že ucítí-li uzavření nějakého tematického okruhu, tak on spontánně veršuje, takže vysloví, prosloví spontánní báseň. Takže kdyby najednou se vám zdálo, že se to nějak rýmuje, tak je to v pořádku. Není to omyl nějaký, je to jeho záměr. Samozřejmě, že vaše dotazy kdykoliv jsou vítány během povídání, během večera. Máme čas do těch 10 hodin, plus minus, v 9:30 zazní první zvoneček, ve 3:15 dvakrát se zazvoní a v celou 3x. A pak uvidíme. Samozřejmě vítám tady také další přítomné, mezi jinými Standu Loutchana, který se věnuje průzkumu schopností krav a vepřů, prasat, slepic a telepatické komunikaci s nimi. Standa je úžasný chlapík, který nás kdysi, nebo mě poprvé vzal do stáda krav. A když jsem zjistil, že je tam i bík, tak jsem byl překvapen, protože jeho krávy jsou mírné, komunikativní, opravdu chovají se jako zvláštní mimozemská rasa, která pozoruje lidi s takovou laskavou vstřícností. Tak a já poprosím jednotlivé pány, jsme si tak říkali, že byste řekli, kluci, takový krátký o sobě malý medailon, aby si diváci mohli představit, co jste zač. Kdo chce začít? Jo, to je takový, kdo se začít? Von. Tak já jsem Jaroslav Lenhardt a spíše bych řekl o těch cyklech života, to je takový moje téma celoživotní, takže tím se zabývám. Pěstujeme u nás na svobodném statku hlavně zeleninu, s tím, že se věnujeme drobnému chovu některých zvířat, jako třeba máme 2 krávy a 2 prasata a 1 koně a slepice, několik. No, právě, že oni se mění. Ty jsou jako různorodý, jejich počet je stále nejistý, kuna a tak. Kunu jsem zatím nechytil. Ale vyplašil jsem i vidlemi. Chodil jsem po půdě, vytvářel jsem agresivní náladu po celé půdě a od té doby už nepřišla. Jsme chodili s mým mladším synem, on je taky takovej podobný. On chodil bez vidlí s baterkou za mnou. Já jsem pak odešel, on tam zůstal. Ale to nakonec se vrátil, že vše dobře dopadlo. A pak máme ještě králíky nově. Z nichž jeden utíká stále z králíkárny, nevíme kudy. Tak jsme mu, ale noruje. A teďka už jsou tam všichni 3, takže máme 3 králíky. A pak měli jsme ještě do předevčerejška i ty pekingský kachny, které jsme ale v rámci revitalizace dvora jsme si řekli, že už je na chvilku nechcem. Takže jsme je koupili jsme vákouvačku novou. Tak s tím jsme teda zahýbali. Takže máme jenom běžce, oni utečou, když se bude ta revitalizace dělat, takže ty dáme na zahradu, ty tam neudělají takovou škodu. A to je všechno z těch zvířat. No ale to je takový spíš hobby, nemáme to ani certifikovaný, ani si na nic nechceme to do papíru cpat.
Takže tohle děláme a hlavně pěstujeme tu zeleninu, kterou máme rádi a já jsem takový milovník rostlin, dá se říct. Rostliny mám moc rád, zvířata. Já se o ní postarám, mám k ním takový živý respekt, i je zabiju některý, když jako je to nutný, ale není to prostě moje srdcovka, jakože bych tomu, jako já znám spoustu lidí, kteří prostě milují zvířata, jsou takový tím nadšení a prostě je chovají a tak. A my je chováme a já se k ním chovám jako jak nejlíp můžu, ale prostě někdy to prostě ty zvířata nedává. Takže prostě to smrdí to a je to takový fakt jako náročný, jakože to si myslí člověk, jakože chovat zvířata je taková jako, že to je týrání, jakoby, ale často to je naopak. Jako. Přistihnu často, že to fakt jako tam smrdí a že jako já tam ráno nechci a stejně musím a nemůžu nikam odjet, že? Protože zvíře tam je a já ne a když tohle to nastane, tak je problém, že? No, prostě ty zvířata to není. Takže srdcovka moje jsou rostliny, takže k rostlinám vám můžu zelenina, to je takový, v tom se cítím dobře, tak jako pevně v kramflecích, na pevný půdě pod nohama. Takže to si myslím, že téma jako splňuju, vytrhávám je. Teďka jsme řezali celer, on velmi silně vrůstá do půdy a je to vidět, protože má ty kořeny bílé. Když trháte řepu, tak nevidíte nic, ale u toho kořenu celeru, honoho, takový celer, toho vezmete, vyříznete ho a jaka vidíte, jak tam něco bílého roste do hloubky. Je zajímavý, to je fakt velmi krásný zážitek. Doporučuji, protože u jiných rostlin to není tak zřetelný. U bramboře, dáte brambory, myslíte si, že tam je někdo. No prostě není to tak jasný, ani u řepy, prostě nevidíte nic. Půda, kořeny tam byly, ale nejsou. A když si pak jako přečtete tady od kolegu vědců, jako ty statě, že tam jsou tak dlouhý kořeny jako ze země na měsíc, když je pospojujete. A tak, ale nevidíte to, jo? Musíte věřit, vidíte, jak to roste, v té půdě stojíte. Já se to snažím, jako, protože ono se říká, že oni ty rostliny pořád rostou. Takže já někdy stojím a dívám se, jak to tam roste. A ten celer je taková náhleta. Je vidět, že to je tvůj favorit. O celer dnes ještě uslyšíme. No, krom toho děláme nějaký ty komunitou podporované zemědělství, to je taková naše srdcovka z hlediska odbytu, protože myslíme si, že tam vzniká co jako nejpevnější vztah mezi těmi lidmi, kteří to jí, to, co my sklidíme, a těmi, co to sklízí. A hlavně, jakoby, že tam vzniká aspoň nějaký jakoby, pojem o tom, že ti lidi fakt jakoby, mají i... Oni mi předplatí tu sezónu, takže mi dají fakt třeba 10 tisíc, jo? Že já jim někdy dovezu tu zeleninu. A já jim ji vozím a oni jakoby tomu čím dál víc věří a už jakoby to a někdy přijedou i k nám se podívat. A to je, a to docela, je kde? To je v Litoměřicích, u Litoměřic. Na druhé straně Litoměřic, když se podíváte přes řeku, jdete kousek proti proudu a podíváte se přes řeku a uvidíte, jak tam vtéká taková menší říčka, tak to je stará Ohře a na hraně té staré Ohře je to naše pole. To je taková socha, jsme tam postavili, jmenuje se Soutok. A proto jsme i svobodný statek na Soutoku, protože se tam stéká krom těchto dvou řek jako spousta různých takových věcí jako sociální práce a zemědělství a chráněné dílny a sociální práce. No to často spolu vůbec nesouvisí, ale vy jste se divili, jak spolu nesouvisí chráněná dílna a sociální práce. No a tak. Takže o tom taky můžeme zmínit, jako co to vlastně je ta sociální práce třeba vůči rostlinám. Protože rostliny taky potřebují nějakou sociální aktivitu, ale nikdo to nepovažuje za sociální práci na to, že by mi na to dali dotaci, že se starám o ty rostliny. A když se starám o lidi třeba se speciálníma potřebami, tak mi na to dá i stát peníze. Takže toho využíváme. Máme zřízení to chráněné bydlení a centrum denních služeb. Takže my tam se snažíme nějak sloužit, ale no. To musíte přijet a podívat se, abyste viděli, jak nám to jde nebo nejde. A nejlíp to se asi ví ti lidi, s kterýma my vedeme ten náš organismus zemědělský. A to, co je to důležitý, je tam nějaké soustaží a je tam nějaký životní cyklus. A do toho životního cyklu patří ty rostliny, patří ty zvířata, patří ti lidé se speciálníma potřebami, patříme tam my, kteří máme často ještě větší speciální potřeby, než lidé s těmi speciálními potřebami. Takže
Takže pak jako bojujeme, kdo má ty speciálnější potřeby a čí budou uspokojeny, na úkor kterých. Ale tomu se nevěnujeme až tak často, protože máme spoustu práce s těmi potřebami těch rostlin a těch zvířat, takže často naše potřeby zůstávají neuspokojeny, ale jsou uspokojeny potřeby jiné, což uspokojí pak ve finále tu naši potřebu jako naplnění smyslu života. A celý životní cyklus se tím pádem dostává do takového uzavřeného, naplňujícího smyslu života, který si myslím v tom, že na tom svobodném statku se odehrává. Tak to byl takový funkční popis. A teďka ten inventární popis ještě, takže pochopil jsem, že je tam celer, že je tam brambora, je tam řepa, ty jsi zmínil, a jsou ještě nějaký další tvoji favorité, oblíbenci, nebo naopak nějaká rostlina, která tě rozčiluje, že prostě si říká, že to by tam leze tam a nemá tam být. Je tam toho spousta právě, jako já jsem jenom vypíchl takových pár niancí a snažil jsem se teďka uzavřít, jako ten. Já vím, ale přesně ve mně vzbudila se zvědavost, co všechno je v té bedínce, kterou ty přivezeš. Jo, myslíš, co my dodáme těm lidem? No. Jo, no to je zelenina. Tak já jsem tady měl hosta, to ti něco řeknu, a ten řekl, že zelenina veškerá je původně jedna jediná rostlina, která je rozodnožovaná tu do brukve, tu do brokolice. Jo, měl z geta. Ne geta, tady byl Martin Prokeš, to je zubař. Jo, to geta taky mluvil o prarostlině, víš, jako. A ten říkal, že zatímco ovoce je opravdu rozmanité, tak ta zelenina má jeden jediný společný mateřskou nějakou lodyhu a to všechno ostatní je taková odnož z toho. Podle toho, jestli se do zakudu radí jako květák. A že to je jedna vlastně záležitost, to nám pak řekne Jaroslav, ten o tom bude. Ne. Promiň, Jaroslav. Takže takhle to zatím stačí, myslíš, Jardo? No, jestli chceš, mám to jakoby v potenci, tak pěstujeme asi 50 druhů zeleniny a pěstujeme květiny, máme nějaký ovocný sad malinký, máme nějakou trávu, která nám tam roste, máme spoustu plevelu, který se snažíme vytrhávat okolo těch rostlin. Nikoli jedlý plevel? No, jedlý plevel, ale my ho nechceme jíst, protože naši zákazníci jedlý plevel nejí. No tak to dodávej, já ti hned řeknu, kde ho budou jíst. To se snažíme, ale není o to až takový zájem, jak bychom potřebovali a po tunách to nikdo nechce. Takže jsme zatím jako ne. Zatím to prostě není tak lukrativní. No a krom toho máme teda ještě ten e-shop, jakoby to je ten druhý způsob odbytu, pak ještě vyvážíme do toho Saska, což je takový vtipný, vyvážíme zeleninu do Saska a pak zase přivážíme z toho Saska zpátky, když už nám dojde, protože mají lepší sklady, mají lepší skladování, mají lepší odrůdy a tak dále. A my máme ale to všechno rychlejc, takže my to tam dovezeme rychle, všechno tam prodáme a pak vlastně my tam vozíme tu cibuli a pak ji zase vozíme zpátky. To je to výborné. Ale zase, když bych si nechal tu naši cibuli, tak ona by se mi všechno zkazila. A pak dodáváme do všech takových těch různých velkoobchodních řetězců, těch bio, to nejsou řetězce, ale jsou to takový Country Life nebo takový ty značky pro bio, že někdy něco malinko. Pro bio ne. Dobrý, tak máme takový akord. Asi jste pochopili trochu, kdo je Jarda Lenhardt, tak tušíte, jak to bude probíhat. A teď, Jaroslav, jsi taky připraven? Ještě ne. Ještě ne. Tak Jaroslav jako badatel a vlastně člověk, kterého označujeme jako vědce a on se tomu brání, ale prostě badatel, fundovaný, ten, kdy si rád mluví až nakonec, on si nechá slovo nakonec, ale pak už nepřestane. Tak poprosím Martina Hudaře. Já to řeknu trochu konkrétnější, než já jsem vlastně byl u začátku ekologického zemědělství, už jsem takový veterán, že vlastně ještě před revolucí jsem se o to začal zajímat, protože vlastně jsem absolvoval střední vysokou školu zemědělskou, agronomickou fakultu a nějak člověk se dostal jsem z tehdy integrované ochraně k ekologickému zemědělství teoreticky. A protože i nějak v rodině, že děda byl sedlák, druhý děda byl zase zahradník, tak prostě ty geny člověk sobě má, že asi k tomu zemědělství to člověka táhne. No a když jsem přišel do praxe, do provozu ve Starém Městě, nebo to bylo ještě tehdy v Hanušovicích, to je vlastně Jeseníky,
podhůří Jeseníku, kde jsem začal hospodařit a viděl jsem ten šlendrián, co se tam děje v zemědělství, že jo, jak se vším plýtvá, jak teče chemie do potoka, čím se stříká, kde a tak dále, tak člověk přemýšlel, jak to dělat líp, jak to dělat. A samozřejmě v té době nebyl internet, nic, že jo, té literatury moc nebylo, kdyby se dozvěděl, že existuje ekologické zemědělství, ale prostě s kamarádama jsme se tak nějak úplně napříč republikou začali potkávat a někdy v 87. jsme vlastně začali mluvit a tehdy byl Brontosaurus Ecofond soutěž, tak tam jsme dali projekt ekologické farmy a vlastně tím jsme se potkávali, obhajovali, hádali se různýma okresníma tajemníkama, jestli to má smysl, nemá smysl, pak nám to teda zakázali. Zakázali, no, že jako mě řekli, že agronom páté kategorie nebude určovat koncepci podniku velkého zemědělského, tak to, no, ale to už bylo vlastně, to už bylo léto, myslím, 89. roku a pak jsem přišel, protože jsem se všema kvůli tomu rozhádal na tom statku, jak jsem přišel do druhého a tam vlastně revoluce a začala to, tak, a tehdy jsme dostali snad za druhou cenu za ten ekofond, za ten projekt nějakých 250 000, tak jsem u novýho ředitele stoupil jako oči, že jsem dostal tolik peněz a začali jsme budovat první biofarmu v Klunčicích, no a nabralo to rychlej spád a tehdy samozřejmě Sudety, že jo, tam krásný hory pod hůří, ale byli tam Němci, takže ta zkušenost, co se tam dělalo, nějaká velká nebyla. A tak samozřejmě zase z těch pamětníků pár a historicky nějaký dokumenty, které se dali vyhrabat, tak co se tam pěstovalo, co se dělalo, a tak jsme pátrali, tak jednou z plodin byla třeba pšenice špálda, potom i bohanka, která se tam dělala na horách, že tam krátká vegetace, zima a tak dál. No a tak jsem, ale špálda v Česku nebyla, takže zase, co bylo první, jsem propašoval. Přesně tak jsem pašoval špaldu. Propašoval špaldu. Z Rakouska vyměnil jsem ju za tři vlasy piva a zasel první špaldu, která je dneska synonymem ekologického zemědělství. No a potom v podstatě se to rozběhlo, ale ten podnik se nedal privatizovat nějak a tak dál. Tak a teďka je špalda ležela ve skladě a co s ní, pohanka taky. Tak jsem založil firmu pro bio a vlastně ta dneska má přes 100 zaměstnanců. Kolik? Přes 100 zaměstnanců a zpracováváme právě hlavní dvě plodiny, je pohanka a špalda. Děláme spoustu produktů právě tady z těch alternativních plodin. A potom se mě splnil sen asi před 10 lety, kdy jsem vlastně chtěl, protože jsem agroš, tak se dostal zase zpátky k půdě, tak se naskytla možnost na jižní Moravě ve Velkých Hostěrádkách, to je 30 km za Brnem, jsme koupili farmu, která má asi 370 hektarů a tam hospodaříme a tam konečně člověk se dostal k té půdě, že se v ní mohl hrabat a pozorovat a šlapat po ní a vnímat ji a prostě koukat, co to všechno znamená farmařit. Tak to je taky jasný vstup. Máme takovou představu. No a Jaroslav, už jsi připraven? Už jsem připraven, ano. Tak tady to je. Jaroslav přinesl knížku, tvoj takhle udělal jenom takový vstup. Život v půdě, kniha je poměrně čerstvá. Ladislav, Miko a kolektiv. V kolektivu je taky Jarda. A příručka pro začínající půdní biology. Kdyby to někoho zajímalo, život v půdě. Jaroslave, ty jsi teda ten badatel. Vydala tu knížku vlastně společnost Lípka. Je to vlastně středisko školící v Brně pro mladý lidi. A zatím je to jenom jeden výtisk, ale je možný si to tam objednat, nevzal jsem sebou. To vyšlo nákladem jednoho výtisku? To nevyšlo nákladem jednoho výtisku, já bohužel nevím, kolik výtisků mají, ale nemají jich moc, ale... Tak kdyby se, tak se tam ozvěte, bude zájem, vydají dotisk. Já se koukám, jestli je tady nějaký... Ta knížka je půvabná tím, že tam jsou akvarely od vynikajícího autora, od pana Dungla, který našel čas mezi tím, co maloval tropické motýly a doprovodil knížečku. A je to takový vzácný počin, protože půdní zoologií se málo kdo zabývá a říká se, že jasně, že půdní zoologie, že to je takové... nemanželské dítě zoologie, takže krásný počin,
který tady co, máte. Co si představit pod půdní zoologií? Co si představit pod půdní zoologií? Já jsem půdní mikrobiolog, já vnímám půdní tvorečky spíš jako takový nějaký autobus, který převáží tu nejjemnější havěť a vytváří ve svým zažívacím traktu ideální podmínky pro to, aby se mohly odbourávat a znovu zpřístupňovat složitější látky a vytvářet ty krásné exkrementy, které jsou základem vlastně pro život rostlin. Takže já je vnímám spíš takhle s odstupem, spíš se snažím poznat ty aktivnější a rychlejší aktéry v půdě. A tím vlastně přecházím k tomu, co tady začal Jaroslav. Jsem introvertní učitel na agronomické fakultě. Jsme absolventi ze stejné školy Mendelovy univerzity v Brně a snažím se tu materii vědeckou, na kterou se tady odkazuje Jaroslav, aby byla přístupná a nikoli brána s nějakým despektem. To stačí, ne? No, úvod. Jaroslav minule pak se rozpovídal a to je skutečný koncert, potom dojdeme k tomu, kdy vám začne vysvětlovat, jak ty jednotlivé bakterie, jak to tam pracuje, jakým způsobem se propojují, jak si tam čekají klidně, dokud nemají ty... No prostě to řekneš ty, nebudu říkat já. Takže tohle je takový úvodní akord a když jsme se minule sešli, tak jsme končili takovou tou vizí, ale to můžeme dneska začít. Vlastně... který se týká nějakého znovu obnovení vztahu k půdě. Takového toho jakoby zapomenutého trošku. Toho, co ty si se toho dotkl, jak se ti podařilo před těmi 10 lety chodit po té půdě. Když jsme si minule povídali, tak jste právě mluvili o tom, jak je podstatný, že taky ten člověk se tam jde projít, ten zemědělec, zatímco mnoho agronomů nikdy tam nejde. Nejdou po tom poli a díky tomu, že tam chodí, tak najednou zjistí, kde je vlhko, kde je sucho. Jak to pracuje, jak najednou objevuje elementární věci, jakoby jednoduché věci, ale které si člověk neuvědomí, dokud se jich nedotkne. Co ty jsi to tam tehdy říkal, jak jsi tam procházel? No, je to tak, no, prostě to je úplně, když člověk začne ekologicky hospodařit, tak vlastně, když jsem jezdíval jsme do Moldávie k zemědělcům, jako, a tam jsem dopozoroval vlastně jejich názory, jak to vnímají. Vlastně oni hospodaří konvenčně a najednou mají přejít. A teď se ptají, tady ten brouček, co s ním, co na něj mám použít, jo? Jo, a tak dále. Jsem říkal, to tak není, jako, ty musíš jako vědět, jestli tam je, za prvé, proč tam je, co pro to předtím mohl udělat, to znamená tu prevenci, dělal spoustu opatření a jestli je tam brouček, dobře, kolik ti toho sežere, 1, 5, 10%, musíš nechat v té přírodě prostě a žít, protože to je soužití, že to je jakási sounáležitost celého toho ekosystému. Jak Jarda říkal, to je o těch plevelích, jo, tak jako já tomu neříkám plevele, ale jsme měli takového nestora ekologického zemědělství Richarda Bartáka, ten za slovo plevele nás lískal skoro, jo. Byl starší ještě než já, tehdy jako. A prostě to je doprovodná rostlina. Protože ten plevel, vlastně, jak jsme si ho nazvali nějak divně, jo, tak on tam patří ten, a je jich tam spoustu druhů. On jednak něco ukazuje, jestli je něco v pořádku, v nepořádku, jednak je to potrava pro mikro, makro, edafon, já nevím, pro co všechno, pro další živočichy a tak dál. A to znamená, ten pohled je úplně jiný. No a potom ten člověk vlastně musí tu přírodu pozorovat, být tam. Já mám tu smůlu, že bohužel mám ty dvě firmy a tam jezdím třeba na den, na dva a nemám tolik času tam trávit na tom poli. Ten týden, když jste na poli, nejste týden, tam se změní tolik věcí, tolik zajímavé, prostě věci, které už třeba, když něco zanedbáte, tak už nedoženete. Teď si vzpomínám na jednu, zrovna tam teďka všichni dělají nějaký výzkumy, vědecké práce a studie, a byla tam nějaká na půdu a na sucho a na všechno, a byla tam z nějaké Masarykovy univerzity, nějaké sociální vědy a vyptávala se. A nějak, co jako, tak bylo tak nějak úplně od věci, jak si se mě zdálo a ptala se, že jako kam chodíte, jako jak relaxujete, to, já jsem říkal, já chodím na pole. A ona se zarazila jako na pole,
Jo, a pak jsme si to vysvětlili, ona dělala ty rozhovory se spoustou zemědělců konvenčních, že jo, a tam jako já osobně se bojím jít na konvenční pole, kde to smrdí, chemii, jo, kde prostě, prostě není příroda. Jo. Já jsem řekl, já chodím do přírody na pole. To pole je tak úžasný ekosystém, který se mění, který prostě je úplně jiný každou chvíli. A to, co jsem vlastně, jak se ptal, vlastně tak jsem takový zážitek, že člověk jde po poli, po sklizni a tam jsme podmítli a tam na tom poli nic nerostlo. A šel jsem v poledne a šel jsem vlastně jenom v sandálech a prostě suchá noha. A teď jsem vlezl do porostu, kde jsme zaseli a vyrostl tam takový podrost meziplodiny, což je jako základní taková věc v ekologickém zemědělství, která se musí dělat pěstovat meziplodiny. A najednou jsem měl mokrý nohy. Jo, a v té krajině té jižní Moravy, v té době sucho, horko, srpnu, máte v poledne prostě ten porost vlhký. A to člověk si uvědomí a začne mu šrotovat, proč to tak je, že taková maličkost a kolik to dokáže udržet vody nebo rosy a podobně. Jo. Takže to je přesně ono. No. Chodíš taky na pole relaxovat? Já mám k tomu představení něco. Představení obraz vás teď mění vlastně nás, když jsme pochopení. To prosíme, jako, protože to není často jednoduché nás pochopit. Každý jsme z nějakého právě vytržení tady do toho divadla, z nějakého našeho organismu. A my vám říkám, máme představit vlastně nějaký celý náš život a to, co děláme, a ještě půdu. Že? To je, jako půda, jako kdybych to vám měl popisat půdu, třeba, jak jsme se tady zjadovali, půdu u nás nahoře, tak někde nahoře půdu, to představit, tam máte jednu almaru, pár věcí, že jako to vám, jakoby, to se dá jakoby slovy vyjádřit. Ale půda je určitý zázračný princip, který spočívá na zemi a je obklopený živoucí souvislostí, která do ní je vetkána. A to, že je vetkána do ní, dělá půdu půdou. Neexistuje půda jako materialistický princip, který byste vzali do skleničky a řeknete, to je půda. To není půda, to je jak já, když se vytrhnu z toho zemědělského organismu, tak řeknete, tak a tohle je svobodný statek. Je jako vůbec ne, jako nula, jakože tam není nula, to, jako to musíte ho, to dát, zatkat to do toho organismu. A pro mě třeba, já vždycky kluci říkají, a to, ten humus a tohle, a já vždycky říkám, vzduch, vždycky zastavím a vzduch tam je, ten je strašně důležitý, když jsme měli vlastně se potkali, jsme měli první setkání, rozhovor a já jsem, to je vzduch, a říká, ty mikroorganismy, takže každý tam zastáváme nějakou roli a pro mě ten... Pro mě ten vzduch je velmi v té půdě podstatný a důležitý a to teplo, jak je vlastně přítomné a co vlastně se děje, když je fakt hodně velký teplo. Jak říkal Martin, co dělají rostliny nad půdou, když je hodně velký horko a co dělá to hodně velký horko. A takže to, když jako, já to slovo biodynamika nemám rád, když by se dalo živoucí nauka o silách, které utvářejí život, tak by to vypovídalo to, co, dejme tomu, bych se dal zanálepkovat. Ale oni ty nálepky jsou vždycky takový, jako, že jako já můžu v té roli nějak setrvávat, ale když mi dáte tuto nálepku, tak budu mít takový spokojenější. Takže ty síly, které utvářejí život, ty jsou podstatní. A ty člověk nahlíží právě, když si uvědomí, že je tam vlhko, že je tam sucho, že ta půda nějak je, nebo nějak není, ale to, co je podstatné, aby člověk u ní byl a všiml si to. Člověk jakoby si myslí, že je běžný, ale to je zázrak. Jako u běžných polích obhospodařovaných konvenčně, aby traktorista vystoupil, traktoru, jakoby, aby vystoupil, sehnul se, jakoby, tohle je takový základní zemědělský postoj, je tohle. Tady to vlastně se podívá na tu rostlinu, kterou jde dělat, a pak se podívá na to, co je pod ní.
Jo. A takže kdyby tohle udělal, pak by musel zase zpátky nastoupit. To, co je podstatné, že by vypnul ten motor. Protože to je, jako když nevypne ten motor, já jsem hodně silná individualita, ale když sedím za tím traktorem, jakoby, a to máme často ty gabriolety, a drnčí mi to před tím, já někdy zpívám jako navzdory tomu rachotu, ale i sám sebe těžko slyším, a na to pak, abych třeba mohl jako cítit, co se děje v tom vzdušném organismu, který, takže vlastně, když se člověk nadechne a vdechne ten vzduch do těch nozder a ucítí jak půdu, tak ucítí ty rostliny, ucítí, co se tam děje a úplně elementárně to ucítí. Jo? Nebo říkalo se dřív, že správný zemědělec musí sníst kolečko hnoje. Jo. Jako kolečko nebo kolečko? Já si myslím, že to bylo jako kolečko. Tak to já to zatím jako by nedělám, ale... Martin, ale... Já jsem to jednou udělal. Ale ne teda hnoje, ale půdy, jo. Já jsem taky myslel, že to je na tu půdu, taky si. Ale tam děláme exkurze pro děti taky a u jedné z nich jsem byl a tam byli takový sígři úplně. A teď nevím, měl jsem jim povídat něco o ptácích a o tom, jak to tam chodí. No a to nešlo, je to, jsem říkal, chlapi. A ještě jsem tam měl ještě o půdě taky něco. A jsem říkal, chlapi, tak půda, to je fakt vůně, poznáte, jsme tam měli konvenční půdu, tu humusovitový ten hnůj tam byl, čuchněte, jak to krásně voní. Tak se ofrňali a jsem říkal, tak to ochutnej, když to vy napřed, mě řekl, jo, ten kluk, tak jsem to musel teda stačit do pusy, snědl a teď ty. Tak fakt to ochutnali a pak jsem teda měl strach, jak jsme přišli dolů s něma. A oni to hned vyklábosili učitelka. Oni to se jenom šťuřili a dobrý, jako dopadlo to dobře. Nehlásili, že by se to... Jako, je to a to museli kluci ocenit, ne? Jo, oni pak už poslouchali už na hodinky, to bylo paráda. To stačilo čuchnout půdě a ochutnat. No, ale to je ono, to je krásný. A ty říkáš, že jsi tam měl teda konvenční půdu, tuhle půdu, a jaký je teda mezi tím rozdíl? Je to okamžitě patrné, očividné? Určitě ne, člověk musí prostě trošku se zamyslet, vědět, co ochutnat, ta vůně určitě je, že jo, teď jak je to vlhký a tak dále, jak je teplo a tak dále, jako musí taky o tom něco vědět, není to na ten první pohled a čích nebo hmat jako vidět, ale je tam obrovský rozdíl. A jaký rozdíl odborný při průzkumu? Úplně jednoduchý, když vezmete konvenční a půdu z organického zemědělství, tak si všímejte bříšek prstů. Ta konvenční ztratila kontrolu nad tím nejjemnějším, nad jílovými minerály a vy máte, jak prostě panenka z divadla, máte napudrované bříška prstů. Zatímco u té organické, to je potvora, ta si hlídá svoje bohatství, má ty svoje drobty a prostě říká na první pohled, tohle je moje království, já tady mám svoje mikroby a já to nepustím a tady mám svoje vlákna, hůb a tak dále. Prostě je to droptovitá agregátová struktura. To určitě by Martin dodal po chvílce. Co ještě, jaký je rozdíl v těch dvou půdách, když rozdíl, zkoumat z hlediska těch mikrobů? Rozdíl je ten, co tady říkal Jaroslav tady na kraji, když se obracel na to, že já jsem upřednostňoval při tom předchozím setkání mikroorganismy, což se nemůžu vyvinit, to je pravda, ale a že on ten vzduch, ale kdyby navštěvoval náš kurz kvality a zdraví půdy a kdyby věděl, že zakládám hnutí za obnovu červivosti půdy, ale zatím jsem jenom sám samozvaný předseda. Tak to hnutí má zatím jednoho člena? Ještě pořád se snažíme nějak, nebo snažím narýsovat nějaké obrysy. A máš už opravdu nějaké červy? Červy, no, ty jsou dost nedostatkový, no, na Moravě. Ale on mluvil o tom, že o vzduch se jako vědci nestaráme, ale my říkáme právě na těch kurzech, že půda je něco jako stáj. A zatímco člověk je zatížený tím
makroskopickým pohledem a že vidí na těch jihomoravských pláních, kde jsou pastviny, tak vidí na jeden hektar nejvýš dvě kravičky, tak pod půdám, pod nohama je těch kravíček 20, někdy i více. A oni se, když bychom oblíkli všechny ty potvůrky, tu havěť, bezobratlí, žížaly, krtky, do kravských kůží, tak uvidíme těch 20 kravíček. A to je obrovské množství a člověka hned napadá, no jo, co oni žerou a kdo jim otevírá okna, aby ta půda dýchala. Není tam zatuchlo? Není tam anaerobní prostředí, bezkyslíkaté prostředí? To okamžitě nastupuje syrovodík a nastupuje metan a čpavek a to ucítíte, když jste na půdě z organického zemědělství, tak to je, to byste se zbláznili, to byste si natřeli na chleba a to už mě zastavte. Ne, ještě dobře, natřel na chleba. No, mě to zajímá, že ty si tehdy mluvil o tom, že v konvenčním zemědělství je nevýhoda, že ta půda se proměnila v takovou pláštěnku vlastně. To je hlavní, že ztratila vlastně strukturu, jo? Že se jakoby propadla do sebe, že se zvětšila měrná hmotnost té půdy. Ale zase není to úplně jednoduché, protože se do ní vejde a udrží, když teda jí dáme čas, tak se do ní vejde a udrží v té srovnatelné vrstvě více vody. Nebo agrochemického koktejlu, ale snad mi to prominou kolegové agrochemici. A ta rostlina má pokryté nároky během celé vegetační sezóny. Když se tohleto povede, když neprší příliš prudce, protože tahle ta půda v konvenčním zemědělství má tu nevýhodu, že potřebuje čas, aby nasákla. Že když je prudká srážka, tak hned to s ní stéká. Zatímco ta půda v tom organickém zemědělství, ta má to bohatství chráněno v takových velkých útvarech, a ta srážková voda, třeba i velká, třeba 50 mm srážek, 50 litrů na metr čtverečních, to se do ní vejde, ta půda jenom polkne a zase dýchá zdravé plyny a říká, to bylo všechno. Zatímco to též nevidíte na konvenci, tam vám naprší 6-7 mm a je problém. A pustí to hloub ještě. A pustí to do hloubky a ta rostlina musí část své energie, kterou dostane ze sluníčka, tak musí investovat do hlubokých kořenů. Jo? Ona ta voda zasákne do hloubky a vyrovnává vlastně deficit ve velké hloubce, nestrácí se z krajiny a je připravena na příjem další vody. A ty rostliny pracují s celým půdním profilem, když to v tom konvenčním zemědělství máme na povrchu potorničí, máme zhutnělou vrstvičku, nahoře, když to přeschne, tak se to rozloupá do té krusty, ta krusta se odtrhne od té půdy a vlastně vytváří ďábelsky dokonalé dlaždice, které, tak jak říkal Martin, že normálně jeho meziplodiny chytají ten výpar a ten kondenzuje, vrací se zpátky a dělá to měsíčně třeba i přes 20 mm, což člověk nenajde na té jižní Moravě 20 mm, když je úplný sucho a vrací se kondenzaci z těch meziplodin zpátky do půdy. A některé kytky, které brukvovity, které žijí dva roky, tak jsou tak mazaný, že si tu kondenzační vodu převádí na špičku kořene v úplně proschlé půdě, tak, aby to zvlhčili, aby se tam dalo prorůst, protože ví, že budou s ní muset hospodařit s tou hlubokou vodou v dalším roce. Je to pro ně výhodný, že to je strategie, která je báječná. No ale když narazí na zhutnělou vrstvičku, jak se různě ohýbají, vytváří tam kořenovou plst a vytváří tam úplně změněné fyzikální, chemické a vlastně biologické podmínky. Ale nechme tady mluvit, já nejsem organizátor, ale ty... Teď už jsi se dostal do těch kuchvalců, teď už to je ono. Ty lidi z masa a kostí, kteří to dělají denně, jo? To jo, ale ty to zase umí, Martin k tomu něco. Jenom to, jak já to říkal, ty doplnil, že vlastně ty skřivdí od těch
konvenčním traktoristům, to Karel Tachecí soused, ten mě vyprávěl historku jednou od vás tam, že vlastně se mu pokazil traktor a tak pozval z konvenčního družstva traktoristu. Ten začal orát a v poledne přiběhl a říkal, pane Tachecí, to u vás orat, to je jako v Peřince. Jo, prostě já to poznám, ten traktor jede, na menší, větší rychlost můžu dát a tak dále. Prostě i ten chlap, který trošku ten stroj zná, nevyleze z toho, ale pozná to na té půdě. Takže to je jako krásný. No je čím dál mín, no určitě. Jako. Máte někdo? Napadá někoho něco? Otázka? Byste nebyli odstaveni tady od našeho povídání? Ano? Mě by zajímalo, jestli teda půda z toho konvenčního prostředí je fakt tak špatná pro ty rostliny, nebo jaká kvalita těch tý zeleniny tam je? Je to pro nás teda jako dobrý, nebo jak to říct? Ne, otázka je jasná. Jo? Takže to, co tam roste, vás zajímá, jakou to má kvalitu? Já, ano. Hmm. Když je ta půda, tak... Tak se, prostě dá na to podívat jakoby pěkně, jakoby, co, jaké máme očekávání jako zemědělec, přijdu k tomu a podívám se na ten jeden hektar, něco tam vysázím a už ten člověk jako vezme takový notes, spočítá si osivo, spočítá si výnos té jednotlivé mrkve, takže nantéská mrkev Milano F1 má 150 gramů, na hektar se mi jich vleze tolik a tolik, sklidím tolik a tolik za 96 dnů a už tohleto je pro mě úplně zásadní a striktní úplně základ toho, že jakmile začnu počítat, jako já osobně, tak hned tady se to zavře a zůstávám jenom tady a vezmeme si vztah člověka a člověka. Takže já tady přijdu za panem Duškem a tak 5 minut, mám na minutu 20 korun, tak a víte, co já bych po vás chtěl, abyste udělal něco a víte, co já vás prodám. Za 65 korun vás prodám, tady pan XY si vás koupí. Prostě je to fakt jakoby otročina, jako to, tohleto. A to je pro mě úplně alfa omega, jakoby, že vy dostanete zeleninu, ke které člověk neměl žádný vztah. Nebyla tam projevená často žádná vděčnost a to je alfa a omega. A pak se můžeme podívat jakoby hodnotově, kde jsme, takže je to plný dusíku a vody. To je jako u zeleniny. Budu teďka mluvit o své oblasti. Zelenina, soused můj, dělá to moc pěkně, ale to, co on používá, je takový základní, takový, to je prostě, když tam dám hodně vody, bude toho hodně. A k tomu, aby ta rostlina přijímala vodu, si vymyslel člověk dusík, jakoby on to vysledoval na té přírodě, jakože když tam je hodně dusíku, tak ta rostlina začne nasávat hodně, ona prostě se stane houbou. Ale na co zapomněl, že ta rostlina potřebuje na to, aby měla vyzrálé struktury, aby měla nějaké hodnotové, prostě, aby vytmelila ty pletiva, aby prostě to, aby byla krásná zevnitř. Aby byla nejenom zvnějšku, ale aby byla zevnitř krásná, tak na to potřebuje čas. A ten čas ona nemá. A ten zemědělec to nemá. Prostě nikdo my nemáme čas. Jako my potřebujeme co nejrychleji to sklidit, nejlépe to potom ještě zmulčovat, znovu to nahnojit tím letkem a znovu vysázet, aby jsme měli dvakrát sklizeň. Ideálně jakoby stejný plodiny, protože ta květák, ten nejvíc vynáší. Takže to se u nás děje velmi často, že prostě oni sází každý rok zelí na stejné místo. Pořád. A že vůbec nerespektují, co vlastně se tam děje. A to se jim nevrací, protože jakoby oni dají těm rostlinám všechno, co potřebují, aby byly krásné na pohled a aby toho bylo tak akorát. Což znamená 175 gramů, oni prostě takhle 175 gramů po 120 dnech u té mrkve. To prostě, když si vezmete katalog, otevřete, to přesně víte, za jak dlouho a mně to nefunguje. Mně tohle to prostě nefunguje, já prostě to, mně to roste díl a
a můžu dělat, co chci, prostě těch 90 dnů prostě mu nestačí. Takže to je to hlavní. Existuje pěkná knížka, která srovnává mikroskopické pohledy na bio, třeba kávu, obilí, těstoviny. A má i tam mikroskopický obrázek. Jedný bio a jedný konvenční. A je to velmi zajímavý, jakože to fakt jde vidět. Je to prostě, tady to vypadá takový prostě na první pole jako prostě, jo? A to druhý, je to pěkný, prostě. No, jakože v tomhletom, takže v tom je pro mě to hlavní gro, že mají ty rostliny pěkný život, že vlastně o to se nikdo nestaží, ono dneska je welfare zvířat, ale jako ty zvířata, ty rostliny taky jako mají nějaký život, taky potřebují nějaký vztah, taky potřeba, aby nebyly prostě jenom prostě na prodej, prostě, aby měli krásný život. A když mají krásný život, a ten krásný život neznamená, že dostanou všechno, co potřebujou. To je, že prostě zažijou sucho, zažijou... Jo, čím vlastně máte horší život té rostliny, jakoby z hlediska toho, těch strádání a sucho a tak. A když ta rostlina vydrží všechno tohle, tak ona vlastně má naakumulovanou obrovskou potenci toho, co vám může dát. A to, co jako já byl jako biodynamik, nebo ten, jak jsem to říkal předtím, o co se snažím, tak to je, aby ta rostlina měla pro vás co nejvíc krystalů, které posilní vaše individuální bytí k tomu, aby vy jste naplnili smysl života. To je můj záměr, jako proto já pěstuju ty rostliny. Ne proto, abyste se naplnili jako pupky. To je sice pěkný, ale prostě to hodnotný, proč já tam používám ty biodynamické preparáty, proč se snažím, aby měli ten život, jaký měli, proč se o to snažím, tak je proto, aby vy jste naplnili svůj osud. To je můj úkol jako zemědělce. Ne jako, abyste se najedli. A taky trochu. Takže předám ještě slovo. Budou verše. Martin. Já to řeknu pragmaticky, jako jo. Když znám ho, jedu, ale už to bylo na mě jako taky těžký. Ale dobrý, já to tak neumím říct. Ale v podstatě je to jednoduchý v zákoně o ekologickým zemědělstvím. Já jsem zase ten producent a zároveň obchodník a snažím se to těm svým zákazníkům říct jednoduše. A třeba, a právě neumím to na rostlinách, protože to fakt je složitý. My jsme ještě nepochopili, že rostliny jsou živý bytosti, který umí, to já tak umí krásně o tom mluvit, jak umí komunikovat a všechny tyto věci. Ale ale doopravdy my jsme se to ani před těma 40 rokama neučili, nic takového, jo? A teď to jsou pro nás novinky všechno. Ale zpátky k tomu, jak to u těch rostlin, spíš vysvětluje u živočichů slepice, kuřata. Když si koupíte kuře průmyslově vyprodukovaný, tak ho vykrmuje někdo 30 dní, nebo 32, nebo 29, už někteří se chlubí. Nevidělo světlo, čerstvý vzduch, v podstatě ve stáji zavřený a to kuře vypadá tak, jak vypadá. V ekologickém zemědělství, protože ten zákon doopravdy je skvělej a vlastně já jako producent toho kuřete to můžu vyskladnit to kuře a dát na porážku až vás mám dojem v 82 dnech, protože přesně ten cyklus životní, to dozrávání masa i ty všechny okolnosti s tím související prostě jsou takové, jo. A to je stejně s těma, s tou zeleninou nebo s tím obilím, prostě úplně ten že prostě respekt ten životní cyklus té rostliny, nechám tu rostlinu i to kuře nebo cokoliv dalšího prostě samo se starat o sebe, samo prostě vytvořit to, co má. Tak taky mu nepodstrojuješ teda všechno, co potřebuje? Ne, určitě ne, musíš si najít, že jo, má přístup zase v ekologii, je jednoznačně světlo, obrovský výběh, přístup k zelenému krmení nebo zimě k něčemu organickému, rostlinnému a tak dále, mimozrní a všech těch dalších věcí. Je o pohybu, že jo, v těch slepičárnách, to je prostě, s čím je víc, na sebe nemůžou běhat, nemá žádný svaly, že jo, tady ty slepice jsou krásně osvalený a tak dále, prostě je to normální, ne? A já chci jíst maso,
který, nebo já to ještě, nebo jak to srovnat, třeba pes nebo kočka, že jo, pro ty zvířata, kterých si vážím, kteří jsou mazlíci a tak dál, tak chci co nejlepší prostředí, co nejlepší život. A mě relativně jedno, jako jestli je to ta kočka nebo ten pes a nebo to, co někdy s ním, že jo, ale chci, aby žili jako krásným životem a potom to všechno funguje a chutná mě to navíc. Můžete otázat, kolik procent je tý půdy konvenční u nás? Kolik procent je tý půdy u nás? U nás, nebo jo. Tam je ještě to, co je zajímavé, že vlastně 30% toho tý konvenční jako pěstuje na jídlo, jakože to pěstuje prostě pro bioplynky a pro a řepku jako na spalování do bioplynky. Takže tam můžou cpát tu chemii jako bez problému. Jo, jako to je zajímavé, jako pardon, to úplně odpověď na otázku, je toho málo, jako by ty orný 2-3%, no. Ono je to zkreslené, to je Česká republika, mám dojema asi na prvních místech jako v Evropské unii, asi kolem 14-15-16%, ale to vzniklo tak, že vlastně celý ten prstenec hor, vlastně tehdy před už 20 let, vlastně víc jak 20 let se z hlediska snížení produkce zemědělských produktů se převedl dotačně na pastviny, kde jsou jenom krávy, takže ta veškerá většina té půdy je tam a té půdy orné přibývá velmi pomalu a tak odhaduju teď tak 2-3% jako celé výměry v České republice. Já jsem tím mířil ještě trošku k tomu zadržování vody v půdě. Měl jsem dojem, že víc je problém meliorované potoky a ztráta niv a tohodle. A je tady to teda víc, že by se mělo jít tady tím tohleto cestou, abychom chtěli víc, protože vodu v půdě, tak míň se věnovat kapitování potokům, ale víc se věnovat tady té půdě. Přesně tak. Ano? Přesně tak. Přesně tak. Já, jestli můžu? No musíš. Musíš, to je tvoje. To je právě ten fantastický jev tady, že tady máme lidi z masa a kostí, kteří se věnují orné půdě. Protože často konvenční zemědělci používají argument, hele, vy máte výměru celostátně kolem 15-16%, ale na trh dáváte 1,5-2% potravin. A my v konvenci o to víc musíme pracovat a vlastně trošičku držet tu krajinu jako rukojmí, abychom vydělali i na dotace pro ekologický zemědělci, což je svým způsobem docela podivný argument. Navázal bych ještě na to, co tady řekl tento Jaroslav, že je potřeba půdní organismy a rostliny trošičku držet u huby, aby nám předvedli širší repertoár a aby trošičku se vydali z toho svého bohatství a předali to v nějaké, pokud možno, hodnotné podobě spotřebiteli, protože ještě jsme se domlouvali, že tady udělám nějakou prezentaci, která úplně ztrácí na významu a narušovalo by to tady, ale první obrázek z té prezentace jsem měl ležící mikroorganismy různých tvarů, koky, diplokoky, nějaký bacily a spirila, jak drží v podstatě spící tabulku a na ní je prosíme nerušit, zrovna strádáme. Jo? Že toto je dominantní stav v půdě, že mají 98% půdního života vlastně chrní tvrdým spánkem a teprve když tam přijde ta rostlina, ten generátor energie, ten mediátor vlastně té sluneční energie, který posune tady tu energii a stavební látky do půdy a ten tam není každý rok a do stejného místa se dostává jednou za rok nebo taky za 5 let.
A ten půdní život musí regenerovat tu půdu zevnitř a musí vytvořit to mikromísto dostatečně atraktivní, aby zase mohl splnit tu roli vlastně jednak, aby byla ta půdní stáj dobře větraná, aby se tam dobře žilo všem a aby napříště ten rostlinný kořínek narazil na atraktivní místo, kde sám neotevře ty spížírny, ale musí hezky slušně poprosit prostřednictvím kabel plných cukru, musí poprosit půdní mikroorganismy, hele, máme tady nějaký výhodný artikl a vy nám otevřete přes svoje enzymy, nějaké amylázy, deaminázy, vy nám odstříháte tady z těch hodnotných látek přesně ty živiny, které potřebujeme. A ona, ta rostlina, to v tom životě nemá vůbec jednoduché. Ona se nehne z toho místa, kam to semínko zapadne. Ona se musí rozhodnout, jestli je to vhodné nebo nevhodné, jestli vyklíčit v tu správnou dobu. Nemá žádné centrální rozhodovací ústroj. Ona musí být připravená na to, že prostě se zahradník rozhodne a utrhne jí paži, se kterou potřebuje jít na trh. Kdyby tam bylo rozhodovací ústroj, tak je to špatné, že ta rostlina potom nebude vědět, co dělat s kořeny, jak hospodařit s odpadem, jak být připravena na nějaké sexuální požadavky a tak dále, a tak dále. Prostě není to jednoduché a ona se dorozumívá s tím okolím prostřednictvím vylučování nějakých chemických slov. A ta chemická slova dokáží dokonce, když přijde nějaká housenka a začne užírat list, tak ona začne vylučovat trošku jiné látky, které nalákají parazitickou vosičku, která se snese na zadeček té housenky a napíchne do ní svá vajíčka. A dokonce to slyší i ostatní rostliny a jsou schopny nalákat ty vosičky taky. Ale toto funguje v systému, kde jsme pořád setrvali v té víře a pokoře, že přírodní systém má jakási svoje tajemství, do kterých jsme ještě úplně neprohlédli a která stojí za to respektovat a nevnášet do toho jednoduché chemické látky a ty počty, které tady naznačil Jaroslav sedící vlevo. Z vašeho pohledu vpravo. To rozhodnutí rostlin mě napadá, já si pamatuju jeden takový, to bylo vlastně dvě pole jsme zaseli, jedno pole bylo ječmen s podsevem vojtěžky a to druhé bylo sám čisto se vojtěžky. A teď to vyrostlo a to pole s tím podsevem, ječmen s podsevem vojtěžky, tam nebyla doprovodná rostlina. Tam to bylo čistý, krásný. A vedle to pole, tam byl fakt plevel, jako strašně moc zarostlý, prostě vším možným. A teď jsme dělali, zemědělcům to ukazovali a proč to tak je? No jsem říkal, to je přesně ono, jo. Ta rostlina dala nějaký, prostě zakryla, ten ječmen zejde, zakryje, zaskýně a ty doprovodné rostliny, prostě ty plevele, které tam jsou, se podívají a říkají prostě neporostem, protože by to nemělo cenu, jo, pro mě, já bych to nedal, jo, nenamnožím se. A zůstane zase v té půdě sedět, jo. Takže to, aniž bych věděl takový úžasný jako biologický procesy, ale má to logiku, má to prostě logiku, že se tak chováme i my, jo, když prostě vidím přesílu, tak do toho nejdu, jo. Já se vrátím možná ještě trošku k té otázce, jakoby... K té vodě? Protože to je fakt jako téma a vůbec voda, sucho, to se omílá teďka pořád dokola, co je sucho, co je voda, proč je sucho, proč není voda, proč je sucho, i když je voda a tak, je pořád dokola. To, co pro mě přijde velmi fascinující věc, za kterou bych se rád podělil, je hlubinný cyklus vody. A to je věc, která právě se znemožňuje v konvenčním zemědělství právě díky tomu, co naznačil Jarda po mojí pravé ruce z vašího pohledu naopak. A protože tam vzniká ta krusta, to se vzniká právě z jílů a ze solí, protože hnojiva, třeba dusík se nedává, on se nemůže dávat jenom tak, on musí být na něco navázaný a většinou to jsou nějaký soli.
a díky tomu se zasoluje, sůl je velmi zajímavá substance. A o teďka nebudeme mluvit, ale prostě vzniká tam teďka ta deska. A po té desce to prostě steče. A kdyby to po ní nesteklo, tak to se podělím. Když to po ní nesteče, tak to putuje dolů. A to, co mě na tom úplně, jako mi to vzalo dech, že někde putuje ta voda několik století klidně. Jako, chápete to? Jako, ne rok, týden, den. Století. Jako několik set let prostě. Tak to mě, jako, doteď, jako když si to tak na, jako načtete, jako, tak sednete, jak asi už zaprší, jako, tak sednete a díváte se na to, jak asi čekáte, jo. Jak asi uvědomíte, jako, co se tam děje dlouho. A vlastně většina léčivých pramenů vlastně takhle vznikla. Těch ložisek, jako, jak jsou v několika kilometrových třeba ty karlovarský a podobný, tak to tam doputovalo právě, to je ten hlubinný proces a ten má strašně dlouhou periodu. Takže my jsme ho zastavili, teď pár desítek let, a teďka jsme to zastavili, a teďka vůbec nikdo neví, co se bude dít. A to, co se ještě stalo, že tam ještě byl život, jo, a voda, jak víte, že je trošku taková jakoby docela důležitá pro ten život, tak když tam zastavíte ten, tak vlastně ten život pod tou deskou se stává jako mrtvým nebo latentním, jak říkal Jarda, to znamená, že prostě fakt spí a často spí jako jenom část, velmi malá toho života, takže vlastně velmi velká část toho života zemře. Takže tak jako přicházíme o dost hluboký ornice, že se dělá průzkum hlubokých ornic právě a oni měli vrtání, ale vrtání toho vzorku a oni neprovrtali tu desku. Tím vrtákem velkým oni prostě nedokázali tu desku provrtat, museli si prostě donést. No a právě tak vlastně na to přišli před asi 8-9 lety, že prostě ta deska vzniká a oni totiž prezentují ti výrobci traktoru, že prostě už to tomu nedochází, protože ty traktory mají široký kola, když to spočtete, oni to mají prostě započítaný, jako, že se to sčítá, to oni neřeší, takže oni to, velký traktor má třeba 12 tun, 15, a když to spočtete na centimetr čtvereční, tak vlastně má menší než ten Zetor, který měl 8 třeba, nebo 4 tuny. A tím oni operují pořád, že jsou tyka pásáky, jestli jste viděli, s 18 radličným pluhem. Máme 3 radličný, jako jen tak pro představu. Máme obrovský traktor, vždycky žasný, co jsme to koupili. A traktor, 120 koní, prostě pro mě, jako, prostě jsem spíš jako, ručně to dělat. Takže čím větší traktor, tím já padám jako na zem. A když to vlastně uříznete, takže vlastně všechno steče a v tuhle chvíli máme erozi 1 cm ročně u části našich jako polností. Takže s tím teďka fakt jako by začaly být na poplach, teďka jsou to dotace, mezi plodiny, prostě fakt jako 1 cm ročně. Víte, co to znamená? 1 cm ročně, 1 cm půdy vzniká 100 let. 100 let a my 1 cm ročně. Jo? A když si to představíte nahoře, tak si představte 1 cm půdy, kolik on udrží vody. Jo? A to je vlastně k té vaší otázce. A třeba ornice na té Moravě, nebo i u nás, jako v Polabí, tak to byly často hluboké ornice. To bylo třeba na té Moravě, to bylo několik metrů hluboké ty ornice. Byly ty rašeliniště a tak. A ona to je jako houba. To se fakt jako napije a si to představte, to nejsou jako malý výměry. To jsou tisíce hektarů. Takže si představte, kolik to vlastně absorbovalo. Jakoby, a to je zajímavé, že my si řekneme absorbovalo, ale jak si představte ten hlubinný cyklus té vody. Když to ono neabsorbovalo, ono to pouští pořád dolů. Jo? Takže já když se setkám s něčím, co jako tady nedokážu pochopit, tak to hodím do toho svého spirituálního vědomí a stává mi přijde taková ozvěna, že když se celý zalomcuju a uvědomím si fakt, jako, že to je jako tak veliká pravda, která mě tak hluboce přesahuje, že já nad ní několik let žasnu často. Jako, pak se vyžasnu a pochopím to a dojde mi to jako až do těch kostí a pak si řeknu... Řeknu to něco praktického.
Už rozumíte té sestavě. Ve velkého včera chlapi šli z hospody a koukali a říkali, my vidíme normálně kostel v sousední dědině. Jo? A prostě po 30 letech té eroze prostě ten kopec se ohobloval, že viděli ten kostel, předtím ho neviděli, před těma 30 rokama. Jo, prostě to je jako brutální. Ne celý kostel. No, věž asi, no. Věž. Ne, kostel se neohobloval, jenom ta. Já to chápu, ale představa, že se to ohoblovalo, prostě, až celý kostel. Tam je obrovský, na té Jižní Moravě, to je to Toskánsko moravský a to je, jako jsou, já taky trošku fotím a teď jsem se ty fotky viděl, jak to začalo před pár rokama, tam někdo fotil nádherný fotky, barevný a pak jsem se zhrozil jako zemědělec, jsem říkal, prostě zoufalá hrozná krajina, prostě jednotvárná, akorát ty fotografové s tím světlem pracovali, bylo to nádherný, ale jinak jako zemědělský je to poušť, totální poušť. Jo. Tak dlouho trvá nekonvenční půdě, no, neprostupný desce, jak se změní zpátky, kdybychom ji dál jako nehnojili konvenčně. Což je všichni otázku? Jak dlouho by trvalo? By asi trvalo, asi, teda. Ano. Konvenční půdě, kdybychom se rozhodli, že teda teď necháme jí nějakými podněty rostlinnými, přirozenými, jak by tak dlouho mohlo trvat, než ona se zase vzpamatuje do té kondice? Asi z neklidu mé tváře cítíš, že cítím příležitost, že se můžu vetknout do povídání. Jarda má pravdu, Jaroslav tady tento. Těžké mechanismy, eroze, všeobjímající téma. Půda v naší republice, orná půda, je schopna pojmout nějakých necelých 9 miliard kubíků vody, kdyby byla zdravá. Ona nezdravá není, takže pojme nějakých 5,6 miliard kubíků. To je kapacita, která je hodně postižená a téma těžké techniky a představy, že ta těžká technika, vlastně vezmete ornici, tu ornici nějakými skrejpry rypadly prostě odvezete a teď potom začnete rajtovat a bušit do toho, aby z toho byl ten mlad nepropustný. Pak to zase navezete a pak tam pozvete nějaký odborníky z univerzity s vrtákem, aby dokázali, že to je opravdu zhutněný, tak ono to funguje trošičku jinak. Je zatím jeden příběh německého vědce, který varoval Maschinenring v společenství výrobců strojů v Německu, aby nedělali kombajn na cukrovku, který by přesahoval 40 tun nenaložený, protože tam je potřeba už nějaký výjimky, tak udělali 39,5. A naložený váží až 70 a s tímhletím se vyjede na pole. Na Jihomoravské nebo tady v Polabí, kde se pěstuje cukrovka, vyjede ten stroj a on dělá zhutnění i v 90 cm. Hovořím o tom proto, že ten rozměr zhutnění není vždycky stejný. Někdy má příčiny více biologické, někdy má příčiny z toho pojezdu té těžké techniky, která vibruje. Ona vibruje a ten stroj nemůže na pole, když je vlhko, protože byste ho odsud nedostali. Že musí, až ta půda trošičku přeschne. U těch konvenčních půd v to období sklizně to až takový problém není. Pardon. A tehdy funguje přeschlá půda jak vibrační stolice. Jo, ona se celá rozechvěje, ta suchá, ta se moc nebortí. A ta, která je zhutněná tím propadem, ta konvenční, přenáší ty vibrace do první vrstvičky, která je vlhká, do prvního horizontu. A pokud tam ještě byla po žížale, zbloudilé žížale, nějaká chodbička a nějaký otvůrek, nějaká letní chodbička, jeskynka, kde se obaluje slizem, aby to tu hrůzu přečkala, tak to se spolehlivě ještě zatmilí a teď se čeká na to, co bude, jestli hospodář prohlédne, anebo neprohlédne. Jestli mu to někdo řekne, že
hnojit i nakrásně třeba kombinací takových látek, abyste tam nevnášeli soli, třeba hnojit dusičnanem amoním, to jsou, nebo ještě v kombinaci s močovinou. To jsou látky, které všechny umí ta naše krásná rostlina, jak jsme ji popsali, tak ona ji umí přijmout jako zběsilá. Ona neví, že to pochází z nějaké nůše nebo z nějakého rozmetadla nebo z postřikovače. Ona je přesvědčena o tom, že tam zemřelo nějaké velké zvíře a že tam v jednu chvíli se na jednom místě naskytla obrovská nabídka bílkovin, který mikroby předtím rozkrájeli na nějaké menší úseky těch bílkovin, na nějaké peptidy nebo aminokyseliny. Nezabíhám moc. Ne. Rozumím to. Tomu rozumím. A ty aminokyseliny už jsou pro některé rostliny zajímavé. Už si s tím může vylepšit svoje dusíkaté portfolio. A když je jich stále nadbytek, tak začne odstřihávat tu aminokyselinu, začne tu aminoskupinu, začne dělat amonný dusík. A zase, když je ho hodně, tak začne fungovat nitrifikační mikroflora a tam se začnou dít věci, protože to začne... Nitrifikační je co? Nitrifikační. A to je co? To je mikroflora, která oxiduje ten amoniont na dusičnany, na nitráty. To už se to vysvětlilo. Dusičnany jsou dusíkatou sloučeninou, kterou mají rostliny úplně nejvíc rády. Jo? A i zelenina. U souseda. Nejvíc po ní rostou. Nejvíc po ní. No dobře, takže tohleto, a ty nejseš toho příznivcem, aby to tam takhle se házelo z té nůše nebo z toho rozmetače? A ten dusičnan, když je, tak té rostlině říká, tady byly ty události, bylo tady hodně bílkovin, bylo tady přebytek dusíku, zapomeň na půdu, vyprodukuj co nejvíc nahoře, a ta rostlina má kapacitu zhruba 25, 30, 35% z toho, co by za normálních okolností investovala do hloubky, do půdy, aby pracovala s celým půdním profilem, aby se propouštěla vodu a tak a krmila mikroorganismy a jinou půdní havěť, tak to přepne jednoduše a v ten daný rok je prostě od přírody disponovaná. Zapomeň na půdu, tam je všechno v pořádku, je tam strašně moc dusíku, musíš naprodukovat velké množství nadzemní biomasy, aby se to uložilo na podzim, na povrch půdy, aby to zase další živáčkové zapracovali dovnitř, aby se nestratilo to dusíkaté bohatství, protože nikdy v historii takovéhle bohatství dusíku nebylo. No a pokud jsme finalizovali tady společně ty přeměny dusíku až na dusičnany, tak ty dusičnany, pokud nejsou využity, jich tam tolik, že nejsou využity rostlinou, tak oni si berou z půdy kation, ty kladné jonty, vápník, hořčík a draslík a migrují s nimi, protože jsou vodorozpustní, krásně prochází půdním profilem a končí na zhutnělým potorničí. A tam tou deformovanou spletí, tou plstí kořenu, je ta rostlina konečně odebere a zůstanou tam ty vápníky, hořčíky a ta rostlina tím kořenovým systémem dýchá, vylučuje CO2, CO2, oxid uhličitý, se tam vyskytuje až ve stonásobné koncentraci, slučuje se s půdní vodou, vytváří se kyselina uhličitá, stíháte to ještě? Ano. A vytváří se potom v podstatě uhličitá, kámen, cementuje se ta vrstvička. A otázka, která tady padla, nepouštějte mě k odpovědi příště, prosím, tak ta není jednoduchá, jo, na zodpovězení. Jenom 4 roky trvá, kdybyste tam nechali Vojtěšku, oselí Vojtěšku, tak se vám pomalu začnou vracet bakterie, které označujeme jako gram negativní, které rozšiřují a jsou to trošku zpomalené filmy, fungují v nějakých pozdějších a jsou velmi důležité pro zdravotní stav rostliny, ale houby se začnou regenerovat. A ta rostlina začne rozumně rozkládat svoji energii a začne podporovat tvorbu těch agregátů, začne investovat. Protože to není, toto bohatství živin není na stříbrném podnose a ta rostlina musí, je přinucena investovat do půdy. A potom je schopná přes tu vojtěžku nebo hluboko kořenici, nebo tam, kde je hodně sucho, tak přes čičorku nebo vyčenec nebo jiné tady tyhle ty kytky je schopná pronikat do velkých hloubek a postupně to rozrušovat, ty zhutnělé vrstvy. Je zhutnělé fyzikálně,
nebo biochemicky, anebo jenom tím, že pravidelně ořete a vlastně převracíte tu půdní skývu, a když máte strukturu půdy narušenou, tak prudký déšť vám vždycky vymývá to blatíčko. Všichni to známe. Tam, kde je půda v nepořádku po stránce fyzikální struktury, tak po srážce teče odtéká blátivá voda. A ona končí na povrchu toho zhutnělého potorničí. A tam zatmeluje, zaslepuje poslední aturky. Takže i tohle to je proces, který vlastně sekundárně přes ztrátu fyzikální struktury vede ke zhutnění potorniční vrstvy. A když ořete míň, máte jenom, děláte podmínku, děláte nějakou šetrnou odbu, tak se vám spolehlivě vytvoří ta zhutnělá vrstvička tady. Takže není na to jednoduchá odpověď. Bohužel nejsou prostě hospodáři, kteří by vylezli z traktoru a kteří by se podívali na řez půdou a zamysleli se nad tím, co se tam... A jak to, že nejsou? Já to furt nechápu. Jako možná jsem tupý, ale... Jak je to možný? Že jak dlouho ještě si jako myslíš, že takhle to půjde? To je průmyslová fabrika, že jo, to pole. To už vlastně není zemědělství, není to ten vztah toho zemědělce, toho rolníka k té půdě, že se o ní stará, že s ní něco chce dělat. Že, jo, my v podstatě jako ekologičtí zemědělci nemáme jinou možnost, než se starat o úrodnost půdy. Tam v podstatě organické hnojení, hnoje, komposty, meziplodiny a tak dále, střídání plodin a to prostě pořád zlepšujeme. A to trvá, jak Jarda říkal, 3 roky je přechodné období, ale to je jenom takový to, jako ten acyl peeling by si dal, jo? Nebo něco takového, ale potom musí být prostě to tělo se musí celý, ta půda vlastně očistit a začít pracovat právě tak, jak to takhle říkal. Takže to je ten problém. A potom vidíme základní vztah v tom, že, nebo problém v tom, že vlastně není vztah k půdě u nás, jo? Tak, jak prostě ti komunisti to sebrali a teď to, a po revoluci se to sice vrátilo, ale já nevím, kdo z vás tady má půdu, že jo, nějakou někde, nebo děda měl, nebo rodiče, a kdo ví, kde je, jo, u které cesty začíná a kde končí. Jo. Já si myslím, to se setkává. My na té Jižní Moravě v těch velkých ostěrátkách, tam bylo na těch 370 hektarech, tam máme 980 pozemků, a 470 vlastníků tam bylo, jo, takže nějaký slabý hektar, a to jsou takový nudle, takový pásky ještě několikrát dělený. Takže ty lidi vlastně neví, kde tu půdu mají, jo, kde, v jakým je stavu a tak dále, takže a to je ten problém, že netlačí na toho majitele vlastníka, to je můj majetek, tak se k němu chovej slušně. Prostě, já jsem si, jo, pronajal jsem ti to, tak ale já chci, abys tu půdu zlepšoval. Jo, a v tom vidím zásadní problém. Já mám takovou souvisící ještě otázku tady tím původní, co byla před chvilkou. Já jsem četl nějaký článek, že vlastně jak se tady u nás pěstuje řepka olejná, že jo, tak že vlastně když se 10 let jakoby každý rok tam zasívá řepka, tak kdyby se vlastně ta půda potom chtěla vrátit na nějakou jinou plodinu, takže třeba trvá až 100 let, jakoby desetinásobně, než se vlastně ta půda obnoví a má ty živiny na nějaký jiný plodiny. Tak jenom jestli to je možný. Kdo to ví? To bych neřekl. Já si myslím, že to ne, 100 let ne, samozřejmě. S tou řepkou, řepka není špatná plodina, ale nesmí se jí pěstovat hodně. Jo. Musí se jako normální běh kvůli ten fytosanitární zhruba po 4-5 letech pěstovat řepku. A v podstatě, kdyby se toto dodržovalo, tak to není problém. Řepka je i dokonce zlepšující plodina ve smyslu jako v původním, když se dodržuje osevní sled, osevní postup, střídání plodin a tak dále. Takže to není problém, jo, ale že se pěstuje po sobě. Tím pádem ty broučci přeskakují, to je největší problém. Že jo? Já jsem chtěl dělat v ekologickém zemědělství řepku, věřím, že bych ji udělal, ale protože ze všech stran prostě ti blízkáčci, řepčíci a podobně naletí, tak nepouštím se do toho. Jo? Takže ta koncentrace, to, že se nedodržují střídání plodin, to je podle mě základní průšvih zemědělství a znehodnocování půdy. Tam je ještě přece u té řepky problém, pokud vím, že se hodně to stříká nějakou velmi teda
nepříjemnýma věcma, které se týkají včel. Že jo, protože včelaři jsou informováni, kdykoliv konvenčně se stříká řepka, tak oni mají povinnosti zemědělci hlásit to včelařům, protože včely jsou velmi ohroženy těma, to asi ty bys věděl. Já nevím, jak se to jmenuje? Nevím, jestli myslíš glyfosát? No glyfosát taky, ale tam je přímo nějaký nuro, něco. Insekticidy a... Tam je taková jako mrcha. Metazachlor ještě? No tak je to asi nic, co nelíbí včelám tady z toho, že? Takže oni mají povinnost to hlásit každopádně. No to hlásej, ale co ti to je platný, když to pak... Oni mají taky povinnost to stříkat až po 5. hodině odpoledne, když jsou včely už zalezlí v úlech, ale to není jistý, že to dodržej, že jo? A to je další, že jo, rovina hmyz, která je navázaná na tohle ten způsob uvažování, konvenční, nekonvenční, že jo. Na to má ohromný dopady, ne? Ono je to hrozně těžký, když si představíte ten zemědělský podnik. Oni by rádi všichni přešli den ze dne na jiný druh zemědělství. Ta společenská odezva dneska už je taková, že oni vnímají, že asi není vrcholem lidského bytí sednout do kabiny, byť se třemi palubními počítači, nastavit si teplotu v kabině, dát si na uši sluchátka s nějakou příjemnou hudbou a zapnout postřikovat s jedem a vyrazit do krajiny, prostě zabezpečovat potraviny pro sousedy. Říká se taky, že 2-3% práce schopného obyvatelstva není zase tolik, aby se nenašel nějaký spravedlivější způsob vůči krajině a kor teďka, když je vlastně prokazatelný, že konvenční zemědělství způsobuje určité těžkosti s průsakem vod a s malým vodním koloběhem v krajině. Ale když si rozpočítáte úvěry, kdy oni jsou věřitelé vlastně bankovních domů a je to uděláno velmi rafinovaně, že ten Lojzík, který vlastně je šťastný za tu práci s těma vepříkama, má na sebe rozpočítan dílčí úvěr 5,5 milionu. Tak oni jsou v podstatě v takové pasti, že jsou nuceni dělat ty plodiny, které jaká je společenská nějaká dohoda, jsou nejžádanější a nejvíce ekonomicky ohodnoceny. Že pokud nejvyšší hospodář této zemi zjistí nebo řekne, děcka fajn, už jsme si nadělali peněz, tak teďka pojďme se podívat také na to, jestli je to rozumný a ohleduplný a pokorný vůči krajině a skutečně našim dětskám. Je to ekonomická záležitost, protože když se vracíte na stejné pole s řepkou po 2 letech, tak tu chemii prostě použít musíte. Když tady člověk poslouchá Martina a říká 4-5 roků, v Německu říkají 6 roků, u hrášku dokonce říkají 9 roků, protože ty nemoci v ekologickém zemědělství, že ty vektory těch onemocnění mají tak dlouhou setrvačnost, persistenci v půdním prostředí. No a když si představíte, že po tátovi přejímáte to hospodářství a on vám řekne, tak synku, připrav se na těch svých 5 životních hrachů a při každém sbírej zkušenosti, protože budeš je kapitalizovat pro svého mého vnučka, svého synka. Tak to je pro mě zase taková představa, že opravdu klobouk dolů před každým, kdo se postaví před půdu a řekne, budeme partneři a budeme se zkoušet navzájem pochopit. A to, co Martin neřekl, že dnes nebo v období největšího sucha pšenice a úroda, která byla na jeho polích, já jsem to viděl, tak snesla srovnání nebo na některých místech byla i vyšší než v konvenci. A jestliže se hovoří o těch solích, tak a o tom, proč to tak je stále trvající, proč ta veřejnost nereaguje, proč vlastníci půdy nereagují. Jako vy byste reagoval, kdybyste měl 3-metrovou kukuřici a kdyby vám pravidelně posílali dividendy. Když byste si říkali, to jsou chlapíci, kteří mají tah na bránku, rozumí tomu svému oboru a dělají to nejlepší. Ale že je to, pak se podívejte na tu půdu, na které to roste. To si říkáte, to z toho toto roste a on tam nejde. Je to, jak jsi se dotkl toho Německa, je to nějak okolo jinak? Rakousko, Německo, Polsko, Ukrajina, když se jako Maďarsko,
když se podíváme, jenom jestli o tom máte nějaké informace a představy, co se týče biodynamického, protože vím, že Rakušani hodně jaksi dbají na vztah k půdě, nebo si to jenom myslím? Než začne mluvit Jaroslav. Takže se jak Jaroslav? Mluví Jaroslav právě. Než začne mluvit Jaroslav, promluví Jaroslav. Tak v pondělí byla na ministerstvu zemědělství organizovaná konference, jak hospodařit v oblastech, které mají i jiné cíle, nejenom zemědělské hospodaření, ale také péči o podzemní vody. A byl příklad z Lipska, kde je obrovská rychlost rozpínání toho města, 15 000 obyvatel denně, a musí se starat o zásobení vodou a mají podzemní zdroje relativně blízko. Protože se jim zvyšují nitráty ve vodách, a snaží se udělat taková opatření, aby tomu zamezili, a nemají úspěch s propagací ekologického zemědělství. Je tam jenom 10% ekologicky hospodařících na těch orných půdách. A vymysleli konzorcium několika právních subjektů, jedním z nich jsou univerzity, dalším je správa vodovodů, nebo prostě to, ano, co zajišťuje distribuci vody, a dalším jsou nějaké nevládní organizace, kteří slibují zemědělcům, kteří setrvají v konvenci, ale zredukují dávku dusikatých hnojiv a pesticidů na jednu polovinu, že budou dostávat na jeden hektar dotaci 200 eur. Mm-hmm. A když budou podle té univerzity sledovat nějaký doporučený sled pěstování plodin a tak dále, není to ani tam jednoduchý. Je to Sasko, jsou tam největší rozlohy vlastně těch zemědělských podniků. A je to příklad, na který se ptal zase na jihu od nás, v Dolním Rakousku, je potíž s tím, že tam nemají kravičky, nemají tam živočišnou výrobu, ale řekli si, že krávy jsou v zemi, tak jak jsem o tom hovořil, a že je budou krmit tím, že okamžitě ten den, co sklídí kombajn obilí nebo řepku, že vyjedou se secím strojem a že budou set bohaté meziplodiny. My jsme tam byli s Martinem vícekrát na polních dnech, na ukázkových, a opravdu po těch 15-20 letech oni mají problém s tím, jak ukočírovat množství dusíků v půdě, které se tam dostaly přes bobovité rostliny. Takže ta hysterie ze začátku, nebudeme mít dostatek dusíků, když vynecháme dusíkaté hnojení, se ukázala lichou, a v letošním roce to byla úplně katastrofa, protože jim napršelo v červenci a nebyli schopni vyjet se secím strojem s meziplodinami, a ta půdní složka těch mikrobiálních previtů jim udělala z těch dlouhodobých zásob a z toho, že to ty předchozí plodiny teďka v těch dvou suchých letech nebyly schopny odčerpat, tak jim udělala v podstatě intenzivně hnojenou, byť je to v ekologii, intenzivně hnojenou ornici, ve které jim nevyrostly z té meziplodinové směsky, ta je více než desetidruhá, nevyrostly jim bobovité rostliny, a pokud vyrostly, tak neměly hlízky na fixování vzdušného dusíku. Takže ptali se s údivem po 17 letech ekologického hospodaření, co se děje. Odpověď je jednoduchá: změnit, ubrat na bobovitých rostlinách a dát tam víc travin, které hlídají také energii a práci s hlubokou půdou, protože tyhle ty rostliny, pokud se to takhle rychle změnilo, tak neměly zájem pronikat hlouběji než do 20 cm. Opravdu jedna velká katastrofa. Ale měli tam mě, tak jsem jim to vysvětlil. Že my jako z naší republiky víme, co dělají bobovité rostliny, když jsou současně nahnojený. Ale nedělám. A navíc Wilfried šel do důchodu. No, ještě ty příklady dobrý, vlastně, tak to je třeba Bavorsko, že to jsou exsedláci. A tak tam ale to veřejné mínění teď, jak probíhalo vlastně na jaře ohledně těch včel a všeho, takže to veřejné mínění bylo jako velký proti konvenčním zemědělci, především proti pesticidům, a to se chytli politici, to, že to už bylo fakt tak zajímavý téma pro politiky, že už
že už řekli, tak se jim zavděčím a těm našim voličům, tak tam už je to i nějakým způsobem zákonně ustanovený, myslím, že do roku 25, že se má hospodařit bez herbicidů. Mně se potom Praha, jako se mě líbilo, že prostě vyhlásili na svých pozemcích, že se bude od roku 2020 hospodařit ekologicky. Jo. Má to efekt. To víte? To je taková zvláštní zpráva, to mě překvapila. Praha. Na svých pozemcích. Vídeň to už má, že já byl tam. Vídeň letos poslední pozemky vypověděla těm vlastníkům, kteří byli v konvenci, a od letošního roku je Vídeň jako město, co pronajímá, tak je ekologie. Je to vlastně lead partner, vedoucí partner Organic City Network, vytváří se v rámci celého světa. To jsou tisíce hektarů kolem Vídně, že jo? To je zajímavý, ne? Že najednou vlastně města budou jako podporovat ekologii, protože asi ti lidé ve městě to mnohem víc vlastně cítějí. Jako no jasně. Oni to mají podchycený ještě tím, že vlastně ty instituce, domovy pro seniory, tady moje paní je ředitelka, slyší to nebo spí? Domovy pro seniory, jesle, zdravotnická zařízení mají předepsaný poměr od 3-7% odběru z místa a tím vlastně brání tomu, aby potraviny běhaly po celé planetě, aby zatěžovaly tou ekologickou stopu. Postupně to zvyšují. Jo, tady to procent. Máš nějakou mezibáseň? Viděli jste někdy, jak růže ráno vodu prosí a jak kape na ní mnoho kapek rosy? A ta rosa, když se do těch květů vpíjí, nic nezabíjí. Teďka jsi se dotknul věci, která by mě nějaký zajímala. Do jaký míry myslíte, že funguje dobře taková ta jakoby osvěta ve škole, tedy mezi dětmi, právě o půdě? O tomhle tom všem, o čem mluvíme, protože takhle si tady o tom můžeme povídat, že jo, ale bude to vědět pár zemědělců, těch, kteří teda pár těch procent se do toho pustili. A obecně je takový ten jako nějaký pocit, že ta konvence je špatná, to nějak tak jako chápeme, že ta chemie asi není dobrá, to tak všechno jako tušíme, ale to, jak si to, co tady rozprávíte, že jo, o té propojenosti, provázanosti, o těch sestupech světů horních a dolních a jejich prolínání, já nevím, jak se to teďka učí ve školách, ale jestli o tom máte nějakou představu, jestli někde funguje toto, jak si dle vašeho pohledu, adekvátně, ideálně. Já jsem mi to dal oputné těm dětskám. Tu no ty jim to dáváš sežrat, ale... ale jinak taky nevím, jo, jak to tam funguje. Ono je smutný, že vlastně na vysokých školách a na středních školách to vlastně nefunguje. Ne? A absolutně ne, o tom možná, no, já radši o tom nemluvím. Jo, to jsem, ne, doopravdy, já mám ten dojem, jakože, nebo dojem, tu zkušenost, že v podstatě školství, to je největší průšvih zemědělského školství, že vlastně jednak ty obory nejsou ani, o půdě se tam ní nedozví, ani na střední školy taky nejsou v republice, 1, 2, 3 školy, bylo jich na každém okrese minimálně jedna a na těch vysokých školách vlastně v podstatě tady ty předměty vyloučili z osnov, si myslím, jo. Takže je to hruza strašný, ani se neptej, no, to je jako to. Chov papoušků a chov koní a různý hovadiny, jo, prostě a ekologie krajiny a to ještě dobrý, a já nevím, no, ne, to je téma, to bychom utekli. No jasně, ale tak je to přece podstatný, ne, protože jaksi moje naivní představa je, že ten svět se vždycky mění přes děti, že jo, že děti jsou ty tvorové, který jednak rychle chápou, dobře rozumějí souvislostem, překvapivě dobře, lépe než dospělí, kteří pořád nic takového nechápou, tak ty děti, když uvidí ten proces, jak si ho uvidí, tak mu okamžitě rozumí. Tak mě zajímá, jako pochopil se, že ty děláš nějakou velkou osvětu, že tam vítáš teda děti a necháváš je sežrat to kolečko hnoje. A ty taky děláš takový nějaký osvětový akce? No, já jsem se s tím velmi dlouho vlastně lámal nejenom hlavu, ale i srdce, i celé tělo mě z toho bolelo. Protože
je to vlastně jedním ze základů, my jsme to nazvali jako ozdravení postavení zemědělce ve společnosti. To je tak blbě, ale... Ale ozdravení postavení je dobrý. No, protože vlastně kdo to je ten zemědělec? Jako to vlastně na tu otázku jsem to já, jako, nebo je to tady agronom, nebo... Kantor. Nepřečně jsi to říkal, metamorfeně. Půdní mikrobiolo. Jakože to, co je atributem zemědělce, který by těm mladým lidem otevřel oči a řekl by... Jo. Tak to je něco, co mi dává smysl. Jakože ten... Tohle to mi přijde, že to je pro ně důležitý. Jakože pro ně není důležitý, jako... aby jsme jim to vysvětlovali, nebo aby jsme jim popisovali, jak ta půda funguje, nebo říkají jim, prostě otevřeme a ukážeme jim ty. Ne, tak by to mohli někde vidět. To je sice pěkný, ale jediný způsob, co já jsem vymyslel, je, že prostě s těma dětma nějak pracuju. Jako, ne, že bych s těma vytvářel nějakou pedagogickou práci, ale vytvářím s těma práci. Takže jako, ty děti něco dělají, protože tam třeba sejou trávu, to je nejoblíbenější činnost moje, jako a ty děti to za chvilku, tak když tam teda nejezdím můj kolega s traktorem, pak ty učitelky utíkají, že tam je strašně moc prachu. Ano, ano. Jsem byl úplně obviněn, odešla mi celá třída, učitelky naštvaný. Děti jsou zaprášené. Katka to jsme na poli nečekali. No, tak, přesně tak. Já jsem byl naštvaný, já jsem zůstal na poli a už tam nejdu za váma domů. Musela to Katka tamhle hladit a vysvětlovat učitelkám, že to bylo nedopatřením, že ta hlína tam, že ten pracovník tam v tom traktoru přijel dřív. Ale byl hlína. No. To jsme se domluvili, že ne. Půda. No a když to lítá ve vzduchu, jak to může být, ne? To jsou dispergovaný jíly a... Dispergovaný jíly? Oni za dokončí myšlenku, to by tady... Teď jako ne, teď ti ne. Dispergovaný jíly ve vzduchu a... Už to každá... No ale prostě stejně mám ten pocit, že když oni se zapojí do toho živoucího organismu zemědělského, udělají tam kus práce, která je za nima vidět, někdy je ty učitelky hodně navádějí, aby tu práci dělali tak, jak mají, a oni pak dělají tak, jak vlastně. Nám to je, já většinou vyberu takovou práci, kdy ty děti to určitě udělají a udělají to tak, jak prostě nejlíp u mě, a já nemám žádné očekávání. Prostě udělají to, já to vím, a většinou si to ty děti užijou, když jim to ty učitelky neskazí. Takže to je dobrý, a pak jakoby vnímám, že tam není nic, co by si odvážili jako tady, až tak, nebo ani se o to nesnažím, ale odvážíš si něco tady, a odvážíš si něco tady. Jako, a to jsem jim nedal já, ale dá jim to ten organismus té země, že se s ní potkají se s těma rostlinama, potkají se s těma semínkama, potkají se s tím vzduchem a udělají kus práce. Takže mají ve vůli tady. No, jakože se tam můžou tak postavit a říct jako hrdě, my jsme tady pracovali. Často tomu ještě si žádají odměnu, jakože, a my za to nedostaneme zaplacíno, jakože, že tam jako vnímají, že něco udělali. To je jako, když nejodvážnější z nich to řeknou. A sledovat třeba, jak to vzrůstá? To bych byl rád, ale k takový spolupráci se odvážilo několik partnerů, ale ne, myslím si, že nikdo to nevydržel až tak systematicky, aby to mělo nějaký jako význam. Děláme ten program ten ve valdorských školách, to děláme s naší valdorskou školou, jako od toho semínka k tomu chlebíčku, to je takový program, a to není úplně ono, jakože to, co já tak jako cítím, že je potřebné. Protože já vnímám, že nejlíp se naučím z toho, co je opravdu potřeba, co je, že jako někdo potřebuje tu moji práci, někdo potřebuje, aby tam byl, aby něco udělal, a je tam nutnost a tam mě tlačí, jakože to není nějaký jako vymyšlený mentální cyklus od do, já jsem to vymyslel a tohle všechno se ty děti naučí, tak to jako moje srdce zemědělce to úplně ne, myslím, že má to svoje přednosti, klady a zápory, ale myslím, že opravdová práce, já třeba, co já jsem se naučil, tak já svůj vztah k zemi jsem si vyplel.
Jo, jakože na kolenou jsem se, jak jsem vám to ukazoval, tu pozici zemědělce, tak jako jsem chodil po těch kolenou a skrze ty kolena, skrze ty ruce, které už mi plít obouručně, takže jakoby pleju oběma rukama, trhám ten plevel, zanechávám. Ještě nohy potom. Nohy ještě jsem se nenaučil. No právě. To ani, ne, tak vysoké aspirace nemám, stačí mi ruce a ty nohy jakoby si užívám jako v té pokoře a v těch kolenou a tak. A to mi přijde fakt velmi takový pragmatický, jak říkám, pragmatický, a tohle mi přijde, že je takový jednoduchý zákon, že ten vztah vzniká časem. Já do jedničku, ne? Z pozemku ve škole. Já jsem moc jedniček popravdě jako ve škole. No, měli jste pozemky, o to jde, že? My jsme měli pozemky, ale my jsme rádom ryli. Pozemky byly, že jsme něco vyryli. Ale nezamluvte to, jakoby časem, jo? Časem, jakože ten vztah k půdě u našich lidí, kteří byli před námi, vznikl za staletí. Tisíciletí. Jako, no, pojďme. Za staletí oni vybíjeli se pořád, mlátili, takže tam jako umírali hodně, ale přece jenom jako fakt jako staletí, ale prostě ten nebyl dohledný zadek, ale nebyl dohledný předek. To je jakoby podstatný u toho zemědělce. Takže dělám něco, ani nevím po kom, a ani nevím pro koho. A to je takový jako, možná vám to přijde jako vágní, tenhle ten pocit, ale tenhle pocit je plný pokory a plný odpovědnosti. Protože vy to musíte dělat opravdu v tom přítomném okamžiku úplně nejlíp, protože nevidíte ani dopředu, ani dozadu, ale vidíte jenom tu přítomnost. Takže ta odpovědnost je na vás. Prostě není na těch za mnou, prostě to už to tak, jak to bylo. A vím, že to, co udělám já, jako bude mít fakt jako přímé následky pro ty, co budou. A to, co děláme teď, tak to je hnus. To je prostě tak. Jako tam, když se podívám dopředu, jako to je prostě hnus. Proč jsem řekl to pletí nohama, víš, aby to nebyl jenom vtip. Já jsem viděl totiž fotografie bezrukého zemědělce, který nádherně plel nohama. Ale to, neměl ruce, že? No neměl ruce. Ale když, no ne, já jenom, ale říkám, že to je to. Taky je to všechno možné. A to je nutnost. To je přesně tak, jako nutnost. Musel. To je alfa a omega celého světa, je nutnost. Nás nic nenutí, prostě se o tom půl zajímá. Já si myslím, že to skončí tak, že až ve chvíli, kdy jako dojdeme menší, větší nebo ještě větší katastrofě, tak až v tu chvíli si uvědeme, já, on tady nějaký život kolem nás, jako, my se o něho máme i starat, my se o něho tak dlouho nestarali, ty brďo, už děda zapomněl a já si říkám, ten průser musel jako prostě, jako fakt jako tomu... Naštěstí všechno najdeš na počítači. Vygoogluješ, setí, pletí a znovu se vrátíš. Můj traktory starý, našel si tu hru, kdy se je sklízí a on někdy na jaře mi říkal, už jsem sklidil. Koukal. Co, Michale, to kusku. No, jsem vysel řepku a tak a už mám druhou sklízení. Ne u nás, ne, však to prostě říká, bude jaro. A nakonec se rozhodl, že právě hraje tu hru, jakoby, kdy... A ty jsi to měl říct, Martine? Jo, jak byla ta krize v tom 8., 9. roce, tak jako tolik zaměstnanců na krku a fakt jako nebyla to sranda to ustát, že 80-90 lidí jsme tam měli tehdy a už jsme měli tu farmu, už tehdy čerstvě úplně. A jako mě to pomohlo těm lidem, taky jsem říkal, jako až se děje, co se děje, máme tady necelý 400 hektarů, tak je vás 80 s rodinou a příslušníkama, co tam vypěstujeme, tak vás uživím. A ty lidi jako to drželo, to, co říká Jarda, jo, prostě, mám to kde vzít, jo, a to bylo, pro mě to bylo hodně dobrý, taková opora v té době. Ty katastrofy, jak má být velká, a to, jako respektive jako tady to ještě není to? Máte pocit, no, jako, že to tady není? Já nevím. Ale to musíte vidět denně na talíři, to nevidět. Jako to je pro mě jakoby, fakt jako elementárně to zažít. Já si myslím, že by stačila jedna sezóna, kdyby fakt tam nic nevyrostlo. To by byl fakt jako průser,
A už by se ho někdo všiml. To se doveze, to se doveze. Ne, ale stejně, jakože když by viděli ti lidi ty pole uschlí, viděli by, už teďka tam jsou skvrny, jsou tam jako je to podmáčený, jsou tam skvrny, které jsou neúrodné, už to začíná, ale... A pořád jsou to mentální informace, 1 cm hornice ročně. Pořád to jsou prostě, jako je to tady, jako tady to pořád je. A ještě to nedošlo ani tady, tady už to některým z vás, jako proto jste přišli, tak ty, co jste přišli, jak už vám to dochází tady. A to je takový spíš jako sentimentální, ale až to dojde tady. Jo, to je jako povodě, my jsme měli povodeň, já jsem zažil povodeň, to je výborná věc, 2013, prostě povodeň, chápete, jo, jaro, my vysejeme, začneme sezónu, my přebezveme si všechny spolupracovníky, začneme sezónu, všechno vysejeme, všechno vyplejeme, prostě utratíme skoro 750 000 a nám přijde voda. Ty všechny ty rostliny vypletí, všechny ty záhonky, tam všechno. A ono, kopisty přichází tam pomalu, velmi pomalu. A je tam čas na retrospekci, na odevzdání, duševní práci, prostě na všechno, na to si jako z hlediska osobního rozvoje můžete jakoby, si pomyslet. Takže tam můžete sedět na stoličce a vidět, jak to dělá. Jako. A skončilo to tak, že jsme tam měli 4,5 metrů vody a silný proud, jako, takže už pak nesvítí nás to. Jo, jakože to už je pak jako fakt hodně silný. A to bylo fakt impuls, kdy v těch lidech se zvedla obrovská, to byla naše nejúspěšnější sezóna v historii, jako ve finále. Jako my jsme samozřejmě nevěděli v tu chvíli jsme jakoby splakali nad vidílkem, protože jsme založili tu společnost, jako jsou na Soutoku, 2013 první sezóna, hurá. A takhle se to dopadlo, jako pro nás, je to strašný. A ty lidi to viděli, že to je pravda, bylo to fakt jako tragédie, a jako fakt nám, jako my jsme měli nejúspěšnější rok, jako doteďka z těch darů vlastně žijeme. A pak jsme to zkoušeli stejný PR na... vlastně stejnou práci jsme udělali, jako úplně všechno jsme udělali stejně, jako jsme udělali tenkrát. Přišlo nám asi 20 000 Kč. To bylo ještě od nějakého našeho kamaráda, který se rozdával, slitoval, poslal nám to. Jadno, to říkal, že jsi měl největší brokolici. To nebylo. Tehdy bylo zajímavé, protože já jsem se snažil ještě sázet, takže jsem vlastně ještě to bylo odplavený, už to tam klesli, my jsme tam ještě to, já jsem teda nakoupil sazenice z toho Německa, všechno jsme to vysázeli, přikryli jsme to plachtou a to 3 dny bylo pryč. Když jsem to odkryl, to nebylo nic. Jenom tak jsem se na to podíval, tak jsem na to položil tu ruku a on se vznesl takový jako biliarda těch roztočů malinký. Jo, já jsem si říkal, aha, moc brzo. Jo, a to byla jedna věc. A druhá věc je, jsem to jako vysázal, ale já jsem se nepoučil, že jsem vysázal znovu. Ten samý rok. A přišli špačci, oni mi vlezli pod tu netkanou textílii a vyklovali mi ty malinký sazeničky, jakoby že jim normálně vyklovili to srdíčko a všechny, jo všechny, 80% těch sazenic umřelo. Jakože, jo, takže to, jakoby to je jenom správný čas na správném místě. Takže to jsem jako zažil jako několik katastrof v tom jednom roce a pak to byl nejúspěšnější rok, jakoby, který jsem zažil. Ale jako pak jsme právě zkoušeli něco, co nebylo ve zvůle, nebylo to starýma, prostě bylo to jenom starýma, tak pomozte nám, chceme tady něco dobrýho udělat. Ani vrána po nás neštěkla, jako nic. Jako, protože jsme udělali všechno, co jsme udělali 2013, jako z hlediska, zařídili jsme web, prostě všechno. Takže, a to mě naučilo to, že až lidské utrpení vzbudí v člověkovi vůlový procesy natolik, že je ochoten a schopen udělat pro to něco. Byl by na to i báseň? No jasné, chceš? No. Kolikrát jsem se ptal sám sebe na to nebe, které nevyslyšelo prosbu mou. A setkal jsem se jenom s tmou. A tu jsem viděl před sebou i za sebou. A najednou mi vznikla malinká jiskřička naděje. A v tu chvíli se někam poděje. A já nevím kam. A doteďka o tom přemítám. A nevím sám, co tím ta jiskřička naznačila. Ale jediné vím, že tam kdysi byla. Máte někdo? Já mám dotaz ohledně
co teda jako prakticky dělat k tomu, aby se zvětšovalo jako poměr těch jako ekologických zemědělců? Je to opravdu to, že půjdu a budu začnu kupovat to jako biomrkve a ty biokvětáky? A nebo je to to, že ti mám každý, já nevím, rok poslat 20 tisíc? Otázka zní, pokud nebyla slyšet do mikrofonu. Co udělat pro to, aby se zvyšoval ten poměr zdravé půdy, jak podpořit biozemědělství, jestli tím, že budeme kupovat bio, tedy zeleninu, anebo posílat nějaké dary tady zde přítomným pánům? Počkat, ještě mě přijde, že to není ta otázka. Já si to jenom ujasním, pardon. Co by měl dělat ten konkrétní, jako ten, kterého my živíme, jo? Nebo který je obživovaný, proto, aby mohla ta země být obhospodařovaná lépe. Aby jí přibývalo, byla přímo otázka. Aby přibývalo těch biozemědělců. Ty půdy. No, ano. Jo, tak. Výborný. Já jsem na to odpovídal už. Jde nám o tu půdu. Ano, tak. Já jsem na to jednou odpovídal taky a vlastně jsem říkal, naštěstí nedopadnu, jak jedna ministryně, která říkala, že když nekupujete ten internet, tak hold musí být drahý, že jo? Takže mě to blbý říkat, jako kupujte biopotraviny, bude poptávka a budou přibývat zemědělci, protože ty zemědělci jsou závislí na té poptávce, prostě to tak je, že jo? A bohužel cena těch biopotravin je ještě pořád jako vysoká, sice ta hodnota je vysoká, ale cena je, protože je pořád jako to množství biopotravin, které zákazníci kupují, strašně malé, a to znamená ta ekonomika výroby u zemědělců, potravinářů, obchodníků, kteří si dají velký marže, protože jim to tam trčí na tom regále a tak dál, tak je špatná. No, takže to je základní problém, kupovat biopotraviny. Ale možná, že taky je tam dobrá metoda najít si svého biozemědělce. Hmm. Ne jako navázat nějaký, že to nejde přes ty obchody, zase přes ty regály. Je to jedno. No ne, ale tam přece ta cena jde níž, ne? Určitě. Jakmile ten odběr je jako přímo. Bedinky. No, teď to je bedinky. Ta odpověď je mnohem složitější, než se na první pohled zdá. Jako na tohleto. Takže Jardo. Ne, totiž to není to tak jednoduchý. Jako pro vás, který spojuje člověka s půdou, je opravdu jeho vztah. Zájem, vztah a změna myšlení o. Jo? Tady Martin, jo, stále používá. Výroba. Neexistuje, nejde to. Prostě nikdo mě nepřesvědčí o tom, že umí vyrobit mrkev, nebo že umí vyrobit krávu. Ukažte mi to, prosím vás, jak umíte vyrobit krávu. Sešijete kůži, naplníte ji masem. Prostě blbost, jo? Úplná totální hovadina. Jako, já jsem na to jako básník úplně jako velmi citlivý jako na to, jak někdo skrze řeč obalamutí celé masy, naučí je to vybrat moji biodynamičtí kolegové. Všichni do jednoho prostě používají ten pojem, prostě jak je ta škola naučila, prostě výroba, zemědělská produkce a pořád doklad opaku. A to je jako fakt obrovský problém. Jo, jak budeme myslet o tom zemědělském chování se ke zvířatům, pěstění rostlin, jak my budeme si myslet, že to můžeme vyrobit, že to můžeme spočítat, asi prostě jak tam bude ten mentální mamon, tak se z toho nevyhrabe. Může to být ekologický, může to být biodynamický, jako viděl jsem už biodynamický statky, ze kterých jsem dělal zle, viděl jsem jakoby ekologický statky, z kterých jsem dělal zle. Prostě není to jenom o tom kupovat bio, je to o tom, že si dám tu práci, pojedu se tam podívat, vybuduju si vztah ke konkrétnímu kusu země, uvědomím si, prostě začnu o tom přemýšlet, začnu o tom vést rozhovory, začnu si o tom dělat svůj vlastní obraz, svůj vlastní vztah, který se časem vlije do těch svalů, časem do těch kostí a prostě za chvilku prostě v té budoucnosti budou lidé, kteří znovu mají vztah k zemi. A to je to, co já jako člověk, jako misionář v tomhletom smyslu,
země si myslím, že chybí. Chybí nám přímý vztah k zemi. Je to čas, teďka se nelekně, já něco ukážu, jo? Nelekněte se. Prostě, že vy se tak postavíte. Jo, cítili jste to? Jako ten pocit, který prostě, když se opřete o tu zem, ona se opře o vás, že tam ve vás něco se stane. Takže to nemusíte dupat, jak jsem dupal já, ale... Ale proč? Ne, to je dobré. Jako můžete, ale to, co jsem, jako jenom abyste si to uvědomili, že to je fakt něco fyzického, protože mně si přijde, že to... My jsme tak mentálně jako zavalení něčím a ta země není mentálního nic. Ona nemá nic mentálního, ona má prostě jenom obrovskou láskyplnou náruč a důvěru pro každého z nás. A chová nás jako mimina. A my se toho fakt jako vůbec nevážíme. Takže to je taková hodně filozofická a hodně tvrdá odpověď na to kupovat biopotraviny. Ano, kupovat biopotraviny je první krok, jakoby, že si aspoň řeknu, to je první krok. Ale jakoby, dle mého by měly, no všechny potraviny by měly mít 10x větší hodnotu, než mobilní telefon, který má 10x menší hodnot, prostě ty hodnotový systém, který my mám. Já jsem se tak naštval, já jsem se tak jednou naštval, vy jste to viděli, já jsem, doteďka jsem naštvalý z toho. Prostě oni mi prodali takovouhle součástečku a oni chtěli za ní 16 000 žhavení do motoru transportéra T9, jo. Takováhle, bylo to lehký, mě vážilo to tak 15, 20, možná 35 gramů. Prostě to musel udělat stroj, který udělal. Jo, tištěný spoj tam byl, plastová čepička, výrobní náklad odhaduje na 15 korun. 16 tisíc, pověďte, já jsem říkal, jestli mi to by to nebylo blbé, protože za 16 tisíc to je strašně moc pytlů brambor. Kdyby tam přijel, tak bych tam do toho okolo začal nosit ty pytle brambor. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, desátý, patnáctý, 25. U 25. bych skončil. A jak on by mi dal tu malinku? To vám bude jezdit to auto. Za 16 tisíc, za ty brambory mám. My musel tak blbě, museli se propadnout do země, jakoby prostě. Že ten, my nemáme ten vztah, jakoby mezi tím, co je opravdu skutečná hodnota a co už hodnota vůbec žádná není. A tohle si myslím, že se musí změnit. Ten hodnotový systém, který máme jako nastavený, no. Spotřebitel. Jsme hodně dávno v historii. V té době, co se vymysleli peníze, tak se celý hodnotový systém převrátil. Peníze nejsou špatné. Vztah. Můžu se zeptat takhle, ta biozelenina, ne, nemůžou to být taky třeba jenom takový obchodní triky? Kolikrát, když všude máme stejný vzduch, všude máme, že jo, všude prší stejně na biopole, prší stejně jako na vedlejší políčku, který je teda no tak říkal, že pod mikroskopem to poznat je. Ale ne, tak to je zajímavá otázka, no. A myslíte si to, jo? Zeleninu tady jakože normální, jo. A vy si to myslíte, že tam prší, že tam je stejný vzduch, že tam prší stejně? To si fakt myslíte, jo? No. Mm-hmm. A byste z toho věřit, jakoby, že? No, myslím si, že prší stejně na pole, který je jakože biopole, i na to políčko vedle. To je zajímavý, pán si to myslí, že? No. Jak to myslí? Protože já mám to pole a on si myslí, jak to u mě na poli? Že tam máme stejný vzduch, jako soused. To je zajímavý, že si to myslíte. Jako není to oddělený přece. No, to je zajímavé. Já jenom říkám, že je zajímavé, že si to myslíte a že to nemáte vůbec jako otázku. Ne, že prostě to máte já jako... Já mám otázku právě, jestli si na to jenom nehrajeme, na tu bio. Jako na tu biozeleninu. Jestli to není obchodní trik pro nás. Já to řeknu našim spolupracovníkům, jako... Nehrajte si tady na to. Jako v létě, prostě, že tam prostě plejou na těch kole, co se přijde s tím potřebujeme. Všechno to prostě léhne, všechno to žlutý prostě a oni tam prostě lezou. Na co si tu hrajete? Zajáte prostě, to má být jako co? Prostě tady postříkejte a to, je tady stejný vzduch prostě, postříkáme to. Na to dělá, on to před chvíli už celý řekl, že je dobrý se jet tam někam podívat. No. A tam to zjistit, protože v těch myšlenkách to nevyřešíte.
A úplně nejlepší je to pěstovat. Koupit si, pořídit si kousek toho, tady to říká kolega, pořídit si kousek toho políčka a začít s tou půdou pracovat. Na balkoně. To prostě ta zkušenost, ta činnost. Pozor! Hlavní město Praha, 1600 hektarů do pěstební ekologie. Já si vůbec nejsem jistý, že to někdo jako vezme. Když co jiného je zelená, ale třeba máme domácí nudle, přímo od babičky. Je to na tom pikniku, že domácí nudle. Vůbec to nejsou domácí nudle. Když jsem udělal domácí nudle. Jste asi už párkrát na že vy jste oběť jakoby těch triků, co? Martin, jestli k tomu můžu a co si hraje ještě 30 let nebo 40 tady? No, přesně, no, jako, já jsem ty dotazy, jako, to jsou na denním pořádku, no. Takže a teď se to lepší, teda musím říct. A v podstatě tam je zásadní zákon ekologickým zemědělství, je to byrokracie, je to pravda. Ale doopravdy ten zákon říká, jak jsem mluvil o těch kuřatech, že můžete v 82 dnech vyskladnit dřív, ne jinak vám seberou certifikát a i dotace. Jo, a tak je to ve všem. To je asi zákon, tady to řeknu, že když chci obejít zákon nebo finanční úřad, něco tam prostě optimalizovat, tak to dokážu, ale u toho ekologického zemědělství, u toho zákona ne, protože tam doopravdy, vy se otvíráte té kontrole a všecko vám kontrolují prostě proklepou a důležité je, co jste vyprodukoval a co prodáte, jo, a tam můžete udělat nějaký podvod. Tak to je jedna věc, jako ten podvod, že prostě si myslím, že tam je nereálný, nebo vždycky v České republice prostě, jak, nebo v Německu za tyto podvody sedělo už spousta lidí a u nás teda se nesedí za jiný podvody, že jo, ale prostě ten zákon takový je. Jo, takže to si myslím, že je velmi důležitý. A pak samozřejmě to, žijeme v nějakým prostředí, kde doopravdy ten vzduch a ta voda je stejná, jestli pole je tady, nebo vedle, ale co je zásadní pro mě, a já to tak mám, že prostě do toho prostředí nic dalšího, co nechci, nepřidávám. Žádný pesticidy, hnojiva a tak dál. Jo, a to je zásadní. A to je jako kvanta věcí, které tam ti průmysloví zemědělci přidávají. A to je pro mě zásadní. Takže paní profesorka Hajšlová to krásně o tom mluvila, že vlastně kdy nebo vývoj, nebo jak vznikly různé pesticidy, vlastně každá válka, jak první, druhá válka, tak vietnamská válka, že jo, ty fumiganty, které tam stříkali, to byly pesticidy, totální pesticidy, nebo herbicidy, které to tam zlikvidovali. A to se používá teď na polí. A teď v Iránu další, že jo, co se v Iráku, teda další a další látky se vyvíjí právě díky tady těm válkám a tak dál. A to se používá v zemědělství. Takže když my to tam nebudeme dávat. A další aspekt pro mě je zase téma populární odpady. Jo, odpady, tvorba odpadů veškerých. Takže to, že ekologické zemědělství vlastně, dá se říct, využívá akorát z těch obnovitelných nebo neobnovitelných teda zdrojů železo, který se dá znovu a znovu recyklovat, to jsou ty traktory a naftu jako pohon, ale dalo by se to nahradit, Jarda radši jezdí s kolečkama, jo, nebo takhle, dá se to nahradit prostě s koněm nebo čímkoliv jiným, když to někdo zaplatí, takže nedáváme tam žádný odpady, ten chemický průmysl, který produkuje obrovské množství odpadů, spotřebá obrovské množství energie, obalů a tak dál, co stojí právě za tím agrobiznisem konvenčním, tak to je obrovské množství jako těch látek, který se vnáší a nadále vnáší další věci do prostředí. Takže toto pro mě je jako podstata toho ekologického zemědělství, že když to budu dělat takto, tak minimalizuji ty negativní látky a vstupy na nás jako do potravin i do toho prostředí, do krajiny. Tady padl předtím dotaz, ke kterému by možná bylo dobré se vrátit.
jestli ty potraviny, které jsou vyprodukovány konvenčním zemědělstvím, jestli v sobě obsahují nějaké škodlivé látky, tak máme státní dozorové orgány, které hlídají, aby ty látky tam byly v koncentracích, které jsou nižší než limitní. Takže jestli vám toto vysvětlení postačí, každý z těch látek, která se používá v zemědělství, má tu pozoruhodnou vlastnost, že splňuje to, co je o ní napsáno na etiketě, že když je napsáno, že působí proti houbám, tak ono opravdu působí proti houbám. Nejenom proti těm houbám, kterými trpí ta rostlina, záleží na tom, jak ten hospodář je erudovaný a jestli je schopen rozpoznat práh škodlivosti, ekonomické škodlivosti, aby to mohl nasadit, a jestli se to nepotká s nějakým špatným termínem, to už bych zacházel do podrobností, ale ono to působí i na ty živáčky, které bychom tam rádi viděli. A věřte tomu nebo ne, ten výrobce těch pesticidů je nechce mít uskladněný na skladě. Ani ten výrobce hnojiv. A zatím je výhoda na jeho straně. A jestliže tady padla ta otázka na to, jaká je edukace, jaké je vzdělání, tak jedním z důkazů je tady tato kniha Život v půdě, kterou prosil jsem paní ředitelku Hanku Korvasovou, jestli můžu jeden výtisk, jestli ho zaplatím. Ne, dostal jsem ho zadarmo, když je to pro pana Duška, tak jsem ho dostal zadarmo. A ona říkala, já bych to nerada ještě šířila, protože nám volala jedna paní učitelka, že jméno mravenců, které jsme tam použili, už je zastaralé. A já jsem to dala znovu teda na recenzi. Není to krásný? Paní učitelka, která volala, vzdělává děti, že jméno mravenců, on je to proces. A myslím si, že jsme, a já Jardovi pošlu eráta, tam bude celý seznam těch chyb, a že je to proces a my jsme v nějakém jeho běhu. A mohlo by to poškodit děti. Zvlášť, když byste ho udělali zprostou nadávku z toho starého. Přesně tak, dozvěděli se zastaralé jméno mravence. S tím prosím vás hodně opatrně. Stáhněte vydání. To je síla. No, jsme tady taky proto, já už nebudu mluvit dál, jsme tady taky proto, aby se věci posouvaly dál. A my na naší univerzitě, na agrofakultě, se snažíme vzdělávat naše frekventanty. Třeba, že jsme přišli za poslední roky o polovinu kantorů, který vyučovali biologii půdy, ale jsme tam a jsme připraveni pro to, pojďte k nám. Ale teda ještě doplním tu otázku na to podezření z těch triků. Teď vynecháme toho zemědělce bio, ale je možno, že by obchodník jako švindloval a psal by někam bio na nějaké obaly jako... To se taky týká. Obchodník. Víš co, jako, jak to je? Může si tam každý napsat, co chce? Na ty, může tam napsat bio, když to není bio? No to v podstatě je to tak, že ten zákon ekologický zemědělství jasně říká, co, když to může napsat a kdy nemůže. Velmi vyriskoval. Velmi vyriskoval a opravdu se to kontroluje, takže v podstatě k nám chodí ročně minimálně dvě kontroly, které to kontrolují. Všechny děláme dohledatelnost, biopotraviny jsou dohledatelné od toho zemědělce až po ten regál a musíme to dokladovat prostě počtem kusů, který jsme vyprodukovali, nebo ten zemědělce a tak dále. Nesmí to. Takže tam si myslím, ty podvody se dějí, když už tak ve velkým někdo někde, to se stane, že někdo nějaký spekulant, prostě je to biznis, marketing tomu dává, je tam vyšší cena a tak dál, ale je to výjimka, opravdu je to nějaký jedno promile nebo něco takového, si myslím aspoň. Takže a ta znalost právě ekologického, nebo to, že
existuje zákon na řízení rady, a který je ale není tvořen zhora, nebyl. My jsme ho tvořili vlastně od toho 90. roku jako nezisková organizace Svaz pro bio, který to budoval, protože jsme to chtěli, aby to bylo poctivé, aby to bylo perfektní. Tak proto si myslím, že je hodně dobrý, protože doopravdy jsme to vychytali tak, aby to nešlo podvádět. A myslím si, že do dneška spíš jsou jako tlaky zhora, aby se změnili nějaký, změkčili nějaký normy a tak dále, což jako se velmi těžko obhajuje, a protože je to v rámci Evropy, tak je to ještě složitější, ale pořád se to drží. Takže si myslím, že ty emblémy, třeba ta zebra, jak tomu říkáme, označení bioproduktu, nebo ten evropský lístek, je aspoň, já to tak vnímám a všude to říkám, že je to pro mě jako zákazníka záruka kvality, že prostě to bylo nějak vyprodukováno, že to je kontrolováno, že tam nejsou jednak ty pesticidy od zemědělce, jednak ty, spousta éček v úzovkách od potravinářů, a mám tam záruku těch biologických procesů, které tam proběhly. Takže toto je strašně důležitý. Tak to odpověď. A ještě já tam jako takový projev, já jsem od mládí jsem tak nějak v tom, nebo od mládí, od svého dospívání se tak nějak v té branži pohybuju, což už teďka je docela dlouho, a mám vlastně velký respekt nebo úctu k těm, protože třeba v Maďarsku žádný zákon o ekologickém zemědělství nemají. Abyste věděli, že to jako není jako samozřejmé, že tady máme českou legislativu k ekologickému zemědělství. Že to, a já vím, kdo to vytvářel, znám ty lidi osobně, většinu z nich, a fakt to byli za prvý ti zemědělci, to byli prostě nadšenci, prostě lidi, kteří to dělali fakt ze srdce a jako do dneška jsou tak bohatí, jak jsou. A jak byli. Většina z nich teda. A ten zákon jako fakt je vydupaný lidma a neziskovkama jako na státu. To nepřišel stát a řekl, tak uděláme ekologické zemědělství. Ne, to prostě fakt bylo tak, že oni to vydupali jako v průběhu jako mnoha let, aby se to stalo. Náš jako zákon o ekologické zemědělství. A to jako já na to nemám nic, žádnou, ale jako fakt si vlastně vážím těch lidí, a často, já jsem taky hodně často jako staven do této pozice, že to musím hájit. A vlastně hájím to rád a s úctou vůči tomu, co prostě udělali ti lidi přede mnou a s čím to oni dělali, jak za to byli ohodnoceni a co z toho měli, nebo že to fakt jako je na nadšencích a na prostě dobré vůli a na tom, že prostě něco dobrýho se dělá. Takže to je taky jako odpověď na tu otázku. Prostě, že to ekologické zemědělství není o tom, že někdo by na tom bohatnul v Čechách. Já znám osobně ty zelináře, kteří to dělají, a to nebyli to byli lidi, kteří dřeli 15 hodin, 7 dní v týdnu a prostě jako měli z toho jako dobrý pocit, že dělají ekologické zemědělství, a nějak se protloukli a někteří ne. Jo. Takže to jako ekologický zelinářů je tady pořád jako málo a někteří končí a jako nepřichází do toho nějakých extra jako mnoho nových. Takže nedá se říct, jako, že to ekologický zemědělství je nějaký terno, na kterým ti zemědělci jezdí v bavorácích a prostě tam se opíjí jako vodkou někde půl roku na Havaji. Jo? Znám takové obory, viděl jsem je a je jich docela dost, ale ekologické zemědělství k ním určitě rozhodně nepatří. Možná se časem do toho vyvine. Jasně, hele. Martin? Já ještě můžu takovou zkušenost mám vlastně k tomu. S Člověkem tísni jsme mě požádali a pár let zpátky jsme jezdili do Moldávie právě propagovat a nějakým způsobem školit a ukazovat, jak se dělá ekologický zemědělství. Tam to začínalo úplně od píky, ale už tam byl ten zákon. A vlastně tam jsem si uvědomil vlastně, jak je to velmi křehký obor tím, že vlastně potřebujete toho producenta, potřebujete nějaký svaz, neziskovku, potřebujete ministerstvo, zákon, potřebujete potom prováděcí zákon, někdo, kdo ho bude provádět, někdo, kdo ho bude kontrolovat, samozřejmě ty zákazníky a podobně. A v té Moldávii, to je ta sovětská taková demokracie,
To byl obrovský problém vlastně to všecko propojit tady tyto lidi. A do dneška ten zákon tam není, to už je 5-6 let, prostě to nefunguje, protože vždycky to někde zastříbe. Tak tam jsem jako zase viděl ten rozměr toho ekologického zemědělství, co se týče jako demokracie a toho jak, prostě jak to funguje u nás. Nadáváme na to, ale prostě jsem říkal, Romy, u nás to funguje a tady to tak na první pohled vypadá, že by to mohlo, ale ne, prostě to tam je úplně někde jinde. Takže to je takový další rozměr. Jasně. Máme poslední čtvrt hodinku zhruba. Ano, ano. Já bych se chtěl zeptat, sice se vás to třeba netýká, nebo spíš máte tu zkušenost od těch právě klasických farmářů, ale já bych se chtěl zeptat vlastně, jak došlo k tomu nadužívání té chemie, protože já si pamatuju v 90. letech, jak už teda i ve škole jsme si říkali, nebo jsme se dozvídali vlastně, že je to pohroma, že tohle tudy cesta nevede. A taky vím i ten příběh, že cyklon B se dneska dále vyrábí pod názvem Typhoon D, takže jsou to zajímavé cestičky, ale já bych se chtěl zeptat vlastně, když už pamatuju Rušika ještě v Českém rozhlasu, kdy tam bylo téma, geolog tam říkal už před 10 lety, že ta konvenčně obhospodařovávaná půda právě tu chemii je na úrovni pouště, co se týká živin, jestli jsem to dobře pochopil. Já bych se vlastně chtěl zeptat, když už před těmi více 20 lety se vědělo, že ta chemie a tady ta cesta jako není to nejlepší, tak jak mohlo dojít k tomu nadužívání a vlastně až teprve, když nám umírají včely a otravujeme si podzemní vodu, takže se konečně teda jako dostatečně velkou nebo začínající katastrofou lidi probouzí nebo se začíná něco měnit. Ale zase dotaz, teda jak mohlo by vůbec dojít k tomu nadužívání té chemie, když už se to vlastně vědělo, že to není dotaz správná cesta. Slyšíte ho všichni? Kluci, víte? Bylo se to. No, víte o tom něco? Jak od 90. na to mě strašně překvapilo. Že to nebylo, že to jako jde dolů, ale že to šlo nahoru. A dvojnásobně a víc. A pořád se stoupá. No, měli bychom být v tomhletom ohledu přesní a to z toho důvodu, že pokud nejsme, tak nám to druhá strana připomene. U nás se nepohybujeme zdaleka na nejvyšších číslech používané chemie na hektar. My jsme někde uprostřed v rámci Evropské unie. My máme problémy jiné. My máme problémy s tím, že nerespektujeme osevní sledy a že vlastně jsme pod tím diktátem těch bankovních domů a je to opravdu jakési jihok, ze kterého se ten konvenční zemědělec velmi těžko vyvlíká. Dokonce došlo k propadu hnojení fosforem až na úroveň nějakých 34% za posledních 30 let a u draslíku dokonce na 26%. A v hnojení dusíkem jsme se mírně zvedli, takže dneska se blížíme 120, průměrně 120 kg čistého dusíku na hektara na rok, což je hodnota, která je zhruba o 10% vyšší, než je hodnota před rokem 89. Problém je v tom, že se používají pesticidy, které jsou vícesložkové a že ta synergie jednotlivých látek působí na cílové organismy tak, že je skutečně potlačuje a to velmi účinně. Na jedné etiketě stálo po použití našeho herbicidu se ve vaší kukuřici ani divočák neschová, to si pamatuju. A tyhle ty látky se hrozně těžko detekují. Jo? Hydrogeologové s tím mají problém, na každou z těch látek si musí koupit nějakou standardní řadu, upravit metodiku a mají aparatury, které jsou přesnější a přesnější, ale prostě to nerespektování, jak o tom mluvili oba dva pánové, nerespektování té vzdálenosti mezi tím, kdy znovu vpravím to semínko, které má za sebou nějakou karenční dobu, kdy se ten škůdce nemohl přenést, vede tady k tomuhle.
a množství dusíkatých látek. Úbytek fosforu, úbytek draslíku v kombinaci s těmi pesticidy dělá to, že v půdě ze strany rostliny není zájem dotovat to energií a tím se vlastně rozpadá fyzikální struktura a paradoxně vede to k tomu, že se zadržuje tady ten agrochemický koktejl právě na, na tu potřebnou dobu těch minimálně 3 měsíců, takže ta rostlina má pokryty všechny nároky. Ta rostlina není nějaká bytost, která by byla vybíravá, pokud má vápník, hořčík, draslík, dusík, fosfor, síru, hlavní elementy. Problém je v tom, co tady někdo vzpomenul, že ta plodina, to rajský, nebo to, že to je takový jako vodnatý, nebo ty jsi to říkal, že to obsahuje příliš mnoho dusíku. Kombinace dusíkatého hnojení, úbytek fosforu, draslíku vede k tomu, že je ta rostlinka pěstovaná strašně choulostivá. No a to jsou otevřené brány pro zase další biznis, že jo? Pro ochranu rostlin, pro použití pesticidů. Navíc ten dusík nezůstává jenom na té ploše, na kterou byl aplikován, a naše krajina už nemá kam to dusíkaté hnojivo uložit. A ta otázka byla jako, jestli si nějak vysvětlujete, proč to se spíš zhoršuje, než zlepšuje? No to jsme snad vyvrátili, že to není až tak dramaticky, jak to pán říkal, že to není zdvojnásobený, ale když už bylo před těmi 10 lety na tom Českém rozhlase říkáno to, že vlastně nastala doba, kdy to každý vnímá, sami chodíte krajinou a vidíte přes ty 3metrové kukuřice nebo přes dozrálou pšenici, byť to je suchý rok, vidíte suché lesy nebo porostní stěny na okrajích. A to je to, že se v naší krajině něco mění z toho celostního pohledu. A kdyby nebyl kůrovec, tak si ho musí vymyslet určitě jako viník, ale to není viník. Právě zatím stojí dramatické změny v půdě. Takže jako nastal čas na to se vážně zamyslet nad tím a možná se budu opakovat, jak to zaznělo před těma 10 lety, ale já jsem optimista v tomhle směru, že voda by nás, nebo nedostatek vody by měl alespoň teda v tomto státě vést k tomu, že tam, kde je přednostně to území chráněno pro zdroje vody, tak tam by se bez jakýchkoliv diskuzí mělo hospodařit ekologicky. Čím dřív, tím líp. Podmínky na to v této zemi jsou a jsou vypracované pečlivě tady možná za spoluúčastí i těchto pánů. Já bych ještě doplnil, tam to ekologické zemědělství asi takový vrchol, ale samozřejmě ten přechod k tomu jako by měl být, asi bude pozvolný, nedonutíme prostě 50-80% zemědělců, aby začali hospodařit ekologicky, ale myslím, že je trošku pozitivní v tom, že díky Evropské unii, tak i ministerstvo zemědělství dělá spoustu opatření a teď vlastně je 2-3 roky na překlopení, že vlastně dotace se překlápí na ty environmentální věci, tak aby právě se řešily jak eroze, tak právě všechny ty věci, ty negativní věci, které jsme řešili, takže zemědělci jsou nuceni dělat různé travnaté pásy, erozi po 220 metrech, udělat nějaký pás, nějaké kultury, orat po vrstevnici, používat organickou hmotu a za to jsou nějakým způsobem hodnocení, bodování a tak dále. A to se bude velmi, velmi a velmi prohlubovat, takže tady v tom jsou optimista, že ale není to díky našim politikům nebo úředníkům, ale díky té Evropské unii, která fakt jako hodně kouká dopředu a tyto věci doufejme díky těm financím, který do toho vrazí, tak nás dotlačí nebo ty zemědělce aspoň něco udělat. No, odpověď na tu otázku je prostě jasná, že? Protože to pořád ještě roste, no. To funguje prostě, jako ta země ještě neřekla dost. Jako tak. A i když se zemědělec prohoře na potorničí a když už ztratil ornici, tak ta agrochemie je dneska na takové výši, že to opravdu dává úrodu. Pozoruhodnou úrodu. To. Oni tomu říkají tý půdě jako držák na rostlin. Mm-hmm. Španělské rečata, to je hydroponie.
Ne, to půjde normálně, jak Lenz říká. Ne, ale tam to vlastně taky roste. Mm-hmm. Tam to taky roste, ale zeptejte se toho rajčátka, jak je na tom z bilanci stopových prvků k hlavním bioelementům, pokud, a ty jsou rozhodující za ty senzorické vlastnosti, za chuťové vlastnosti a za to, co je vevnitř. Viděl jsem na bio veletrhu ve Vídni, že měli nádobu s vodou a ty šery rajčátka z konvence tam nechávali a oni plavali, zatímco z toho organického klesali ke dnu. Ale to určitě byl podvod nějakým. Ti ekologové tam nakupovali trochu. Ano. Protože se blíží závěr. Jo, myslím, že zákonu. No, musí být báseň. Zákonu. Zákona? Zákony musí být. A kdo je má vystavit? Však nevíme, kdo vydá to nařízení té totální změny. Možná ten zákon někdo vystaví a pak to někdo opraví. Třeba vy. Já bych tak nějak rád skončil dnešní večer obratem pozornosti k tomu hlubokému klidu, který může umožnit matce zemi, Pačamamě, aby mohla uplatnit svoje nesmírně silné regenerační schopnosti. Já se prostě domnívám, že život jako takový má nesmírně silné samo regenerační schopnosti. A domnívám se, to je čistě moje přesvědčení, že tomu brání neklid, že tomu brání zmatek, že tomu brání touha po zasahování, touha po opatření, chaos mysli. Domnívám se, že to, co můžeme všichni dělat, je navázat hluboký vztah. Nejenom k půdě jako takové, ale k Pačamamě, k tomu vědomí, který tady pracuje a vytváří všechny ty sekvence spolupracujících říší. A byl bych nerad, kdyby se na tohleto zapomnělo. Kdybychom končili nějakými jakými jako že špatně a tohle a kdo to tady dělá. To dělá naše mysl. Dělá to určitá zpupnost mysli, která se domnívá, že rozumí lépe životu než život sám. A my jsme konfrontováni opakovaně s opakem. Mysl životu nerozumí. Stojí před ním ve zmatku, snaží se ho pochopit a protože je zbrklá, tak se ho snaží řídit, dirigovat, ovlivňovat, spravovat. A já si myslím, že mnohem vznešenější a důstojnější řešení je naslouchat. Prostě naslouchat. A žasnout. A žasnout. A pozorovat. A pomalu, v klidu se učit. Od toho prostoru zase. No. Tak to jsem jenom chtěl ještě nakonec, aby jsme neskončili v takovým nějakým nadávání na nějaký, na to, že hold ta mysl nebo myšlenky. No, ale nad tím se dá taky jasnout. Taky. Tak je to fantastický. Je to fantastický. Těším se na mobil, kterým půjde orat. Nový mobil pro zemědělce za 27 000 korun. Bude třeba kolopatička sázet tím nebo něco. Jo, tak spíš tohleto probouzet, tak jsem si myslel, že to kluci reprezentujou svým postojem. Abychom tohleto v sobě pěstovali. Ono stačí někdy pozorovat krásu květu. Protože samotné pozorování té krásy provádí v nás nějakou změnu.
tak být otevřen tomu. I v tom květu provádí změnu. Tak. Ani nemusíte vyslovit větu a změna je tu. V květu. A květ, hele, má se k světu. A stačí zhasnout a žasnout, že? A zhasnout i ve smyslu zhasnout. To máme ještě toho, ne? To je koko. A na závěr dovolte, abychom vám pustili vzkaz gorily Koko lidstvu, její poslední slova. Koko byla gorila, která zemřela loni, dožila se 46 let, ovládala znakový jazyk, asi 2000 znaků, komunikovala s lidmi, bydlela s tou paní v jejím baráku, navštěvovali ji herci, vědci a můžete si na YouTube najít všechny ty její videa, které tam jsou. Píše se to Koko, tak jak to slyšíte, sk. A ona nádherně likvidovala princip osobní důležitosti. Kdokoliv přišel z těch významných vědců, byl uchopen Koko takhle za ruku a posazen vedle ní na zem. V tu chvíli se rozplynuly tedy nějaké rozdíly a nejkomičtější tam sedí nějaký ten vědec, kterého má Koko na klíně. Tam tak sedí. A existují poslední slova Koko. Říkali jsme si, že to je docela dobrý si to pustit jako závěr dnešní zprávy. Dovolíte tedy, abychom tím udělali závěr, kluci? Nechcete ještě něco říct? Řekli jste všecko? Nuže tedy, dovolte, aby se za nás rozloučila Koko. Marku, prosím, pohasni trošku v sále. A pust na nás Koko. Tak skupina, která doprovázela Koko, Jarda Lenhardt. Jarda Záhora. A Martin Hutař. Díky moc. Kdybyste chtěli příště 8. prosince s Atapanou Mnislavem Zeleným o jeho poslední návštěvě do Peru. Po mnoha letech se setkal opět se svým kmenem, jedním z těch čtyř, a má z toho i nějaké natočené záběry, filmy. Prosím? Nemusí být lístky, ale je to i jako v přenosu. Lístky nejsou, všechno skoupili amazonští indiáni. Ale je na to možný koukat, když se bude Atapana. A v lednu, když se dohodneme, tak bude Milan Salábek o víně a vině. Tak uvidíme. Tak jo, děkujeme mnohokrát, že jste přišli, mějte se hezky.